a pánové, vítejte u pátečního večera. Věříme, že máte ostrý obraz a dobrý zvuk. Začíná intelektuální rozprava s mužem, který toho ve světě hodně zažil, poznal cizí kraje. Počkej, jsi Daniel? Nejsi, ty jsi Dan, ale... Daniel Přibání. Jsem. Ty jsi určitě i inženýr, nebo jsi ale náhodou s Danielem... Daniel, mně se to nelíbilo, mi to přišlo hrozně nabubřelý to jméno. A až Vašek Šorel, ten z Alička, z Mozku, tak mi s veřepě říkal furt Danieli. A ještě mi to říkal takovou, měl takovou šorelovskou dikci. A ten mě jako naučil, že mě to jméno přestalo jako iritovat. Ale až ten Vašek Šorel, a potom jsem na cestách zjistil, že to je strašně super, protože tím, že je biblický, tak má globální PR a většina lidí ho zná. Ale v Čechách ti nikdo Danieli neříká, ne. Kromě Václava Šorela. No, ten ale umřel teďka, takže už nikdo teďka. Ale je to stejně vás, spoura mozku je legendární věc, alespoň pro někoho. Ne. Proč se koukám do mobilu? Totiž, a proč jsem začal tak, jak jsem začal? Já mám v ruce, tady jsou vaše otázky, co posíláte. Hele, a ta první. No. To je úžasný. To jsem tak nejlepší, jako... Dobrý večer. Měl jste během cest strach o svůj život? Konečně to řekni. Konečně. Ne, ale měl jsem fakt nikdy, jo. Jak vždycky, když se na to někdo ptá, tak já to vždycky řeším, že jako báli jsme se o ty auta a že by třeba někomu mohlo přijít, když jede po schnilým amazonským mostě 20 metrů vysokým, v kterým to praská, že to je jako o život, ale mě to tak jako nikdy nepřišlo. Takže... Nebyl na to čas? Ne, mě to tak prostě nepřišlo. iPhone, nebo prostě tak tě to baví, ne, že ti nepřipadá, že to je. Bál jsem se o ty auta několikrát. Aha. A vlastně jediný, když jsem se fakt bál, bylo, když jsem se bál o Dominiku, když s náma. Teď mě napadá právě Dominika, když jestli s náma byla v té auto. To jsem se protože na té motorce. Když byla nemocná, nebo když viděla. Když jela na té motorce, to strašně klouzalo, vlastně centrální Austrálie, ona jak je malinká. Tak vlastně nedožáhne ten Marek, když mu to klouzne, tak on jasně, tak jako dupne poběhne. A ona nemůže. Tak to jsem se fakt jako bál voní. Dominika prostě buď jede nebo leží. No. Počkej, no. Fakt, ona nedošáhne. Nedošáhne, my jsme jí tu motorku snížili a stejně nedošáhla. Jo, hele, ale já jsem tu otázku neřekl proto, abychom se vysmívali tomu, kdo ji položil. Díky za ní. Hele, pojďme udělat... otázka je dobrá, kdyby nebyla už 300krát položena. Hele, pojďme udělat 5minutovku, ať odbavíme všechny nejotřepanější věci. Ježiš, ať to máme rychle. Proč jsou trabanty žlutý? No, protože ústřední auto motoklub, který nám sponzoroval, nám nabídnul, že nám to auto nalakuje. My jsme po něm chtěli pískovou žlutou, oni, takovou tu béžovou, že jo, a oni řekli, že ne, že v žádném případě, že auto musí být žlutý. Já jsem říkal, že v žádném případě, že žlutý auto je nejhnusnější na světě, ale potom se ukázalo, že ten Trabant nebyl moc krásný, ten Egu, tak jsme nechali to auto nalakovat na žluto a když nám ho přivezli, tak to bylo něco příšerného. A jo. Řešili jsme dosažení jiného Trabanta. A nakonec, když se na to nalepí ty loga, tak je to docela pěkný, ale bylo to proti mojí vůli. A jsem za to hrozně rád, protože žlutý auto na světě fakt nejsou. Jo, držím těch 5 minut, jo, aby ti, co to slyšeli tisíckrát a dívej, aby se vlastně nebáli. Takže žlutá byla skutečně proti dobře. Mojí vůli. Pak si samozřejmě byl rád, pamatuju si doby, kdy se naopak tou žlutou velmi chlubil. Proč na sobě nemáš nic žlutého? To protože krkem, ne, já jsem nikdy nenosil žlutý věci, já jsem vždycky nosil šedý. Neměl jsi nic nikdy žlutý na sobě? Jako, ne, dobře, ne, dobře. Proč se jmenují Egu a Babu? Protože Egu bylo první slovo mojí dcery, když Aneška vlastně byla úplně maličkatá, my jsme odjížděli, jak ještě nebyl ani rok, a jak ty miminka tak jako žvatlají, tak z ní najednou vypadlo Egu. A my jsme strašně řešili, co s takovým důležitým slovem. Jo, máma to není, táta to není. A pak jsme hledali jméno pro toho Trabanta a jmenoval se Egu. Mimochodem, on se měl původně jmenovat Gaston na počest toho Lachtaného tuleně, co plaval do Hamburgu ze zoo. Takže to byla původně, se měl Egu jmenovat Gaston, ale pak Aneška jmenovala Egu. No a když jsme jeli do Afriky, tak ona říkala Babu pískovišti. A bylo to jasný. A nám to přišlo takový africký, takže a pak jsme zjistili, že Babu je docela používaný africký jméno. Mm-hmm. Tím policajt se nám dával pokutu je Babu. Ale když jsme chtěli jméno pro Javu, tak už byla moc velká a už z ní padaly takový moudra, jako že se bude jmenovat třeba Lednička. Mm-hmm. Takže Java se jmenuje po ní Aneška potom teda. Dobře. Proč jste vyjeli s tak blbým autem, jako je Trabant, a už mě snad víc tak otřepaný otázek nenapadá? Protože nám všichni říkali, že to nejde, že jo? To přesně byla tehdy ta myšlenka ukázat, jako, že to jde, a já jsem strašně rád, že vlastně se to radikálně změnilo a že až jako uchylně teď lidi cestujou jako čím dál větší blbost, tím spíš pojedu, proto je pro nás hrozně těžký přijít s tím dalším autem, který by bylo ještě větší blbost, než mají všichni ostatní, ale povedlo se to. Hele, u toho se zdržíme, já už opustím ty otřepané historky, protože tohle to je téma, které si to zaslouží. Ne, ještě se zeptám. Svět patří těm, kteří se neposerou, to je Bukovský. To není podle našeho Bukovský. Není. To se totiž někde to přistálo, jak jsou takový ty citáty, a já říkám, ježiš, to je hustý. To se mi líbí, ten výkřik, a když jsem dělal na TED přednášku, tak jsem to dal na konec. A všem se to hrozně líbilo, a já jsem všude furt říkal Bukovský, Bukovský, a pak jsme to z nějakého důvodu potřebovali... Ty jsi udělal hoax.
No ten už byl, já jsem mu jenom poslal. Ale ty jsi ho zpopularizoval. A já jsem se potom přesně, a potom jsme dělali něco, nějaký překlad do angličtiny, a já jsem chtěl najít to originální znění toho citátu. A neexistuje. A podle mě to nikdy ten Bukovský neřekl. Ale já jsem přesvědčen, že se na nás určitě dívají i lidi, kteří Dana nenávidí. Prosím vás, teď vám nabíjím na všechny debaty, kdy mu to chcete natřít. Natřete mu to s tím, že kecal už tehdy, když tvrdil, tak, že Bukovský tak. Řekl... Nevěřil jsem si fakt. Tak jak to pak bude se vším ostatním, když takový nedůležitý věci střílíš od boku. Takže opravdu jsem si myslel, že to řekl on a nenašel jsem to nikdy. Jo, jo. Ale vrátím se k tomu, co jsem říkal, že mě zaujalo, a to je to vybrat ještě horší auto, než je ten Trabant. To je téma, s čím Dan a jeho parta pojedou příští cestu. Ty jsi s tím autem dneska jezdil? Jo. Takže hele, dáváme indicie, neříkáme konkrétní věci. Jezdil jsi s tím na sněhu? Jo. Jak se to chová na sněhu? No, hrozně. Sedí to na sněhu? Drží to ale, směr aspoň? Ne, ale ono to teda částečně je to... S takovou radostí? Ne. Ale my jsme to jako, my doufáme, že to trochu srovnáme, jo, ale takhle, jak jsme ho koupili, tak je to celý nakřivo a ještě tam byla strašně vtipná historka, že jsme se rozjeli a tam proti nám jako se blížilo auto z dálky, tak já teda, že zastavím, aby na, že tam to bylo úzký a ono bylo už hrozně daleko od nás. A šlápnu na brzdu a udělali se nějakou krásnou piruetku a pak tam na nás ulákají. A já říkám, tyjo, nebrzdí nám asi nějaký kolo. Jak to auto bylo na asfaltu, tak to nebylo tak znát, ale na tom sněhu je to najednou se to roztočí. A někdo tam, co šel v okolo, říká, vám nebrzdí kolo. A to je někový to jako, mladí mi blatník, co vám mladí blatník. Máte porouchaný auto. Říkali, děkujeme. To jste hodnej. Má to posilovač brzd? Ne, to nemá vůbec posilovač nic. Tohle už jako jsou posilovač řízení taky ne. Ne. Dobře. Kolika místné to je? Tyjo, jak kdy? Jak kdy, taky dobrý, beru. Když byste při té piruetě to opřeli o strom, poškodilo by se to ten hodně? Ten strom by se asi poškodil. Ten strom by se asi, dobře, co bychom tak ještě... Jako rozhodně by, oproti Trabantu by došlo k většímu poškození toho stromu, než jo. U toho Trabanta bylo to opačně. Tak kdyby si s tím spadl do rybníka třeba při těch otočkách, zničilo by se to, nebo by se to dalo nějak vytáhnout a asi tak by to asi pak zase fungovalo? A to i ten Trabant by asi šel jako rozchodit. Jo? V podstatě u těch aut je největší problém, že se ti nesmí dostat voda do motoru a do sání. Že? Dobře, no, dobře. Takže jako i Trabanta bys asi jako vytáhl a okay, rozjel. No. Okay. Má to víc jak 6 kol? Ne. Můžu se zeptat, jestli to má 4 kola? Jo. Má to 4 kola? Má to normálně. Počet. Není to ani trojkolka? Není to ani tříkolka. Když to dobře, jako, dobře. Já jsem dneska dával do stories stopu, tak tam je vidět, že to nemá to kolo, ale je tam uprostřed, jak jsou tam stopy od nějaký srny. Tak, tak jsem, ty nepatří tak k tomu ne, pozoru. Já jsem říkal, že to je pohon právě, víš, jako je Flintstoneovi. Tak on já, my tam máme srnu a ta běží. Ano, ano. A ta má to motor? Má. Jezdí to na benzín? Jo. Na benzín. No. Kdyby jsi tam nalil něco jiného, jelo by to taky? Asi ne. Asi ne. Jako myslím si, že to neskousne tolik, co Trabant. Kolik to má válců? 4. Výkon? Ty ho nevím, strašně proti Trabantům, silnější? Je to sice silnější papírově, ale má vlastně musí to, je, má to hrozně malý komprese, musíš na to hrozně jako šlapat a maximálka je oproti Trabantu výrazně nižší. Už tady ten dotazník uzavřeme klíčovou otázkou. Kdy s tím chceš odjet? To, my bychom strašně rádi vyjeli někdy na začátku srpna. Vlastně to, my jsme původně chtěli jet na jaře, pak se to vlastně už na jaře loni začalo strašně šoupat kvůli covidu a už jsme to vlastně někdy v létě, jsme to přesunuli na to další léto. No a teď prostě uvidíme, no. Dobře, ale teď prostě se vyhlašuje se vší vážností, jo, my... že prostě chceš letos vyjet. Jo, my jsme dneska jezdili, protože vlastně jsem tam měl zvukaře, protože jsme řešili, že to je strašně hlučný, tak jako jak budeme brát zvuk. A všichni jsme prostě domluvení, že to bereme tak, že odjíždíme v srpnu. A když prostě to nevíde, protože nás někam nepustějí nebo něco takového, no tak to bude připravený, jo? Dobře, a budete vložně čekat, už prostě to už bude, čekáme, až dostaneme právo vyrazit. Já si myslím, že my to budeme vědět v červnu, to bude jako jasný. Proč byste neměli vyjet? No, protože do spoustě zemí ale... tě jako nepustí, jo? Takže teď plánujete projet hodně zemí? No ani ne, ale... Tady už to koukáme, no, už jsou zajímavé věci. Ne, ale stejně tě do nich nepustí. Do většiny zemí teď světa se teď strašně blbě dostává. Že? To jo, ale do x z nich se dostat dá. No to jo, ale my to my jsme jenom si chtěli vyjet no, na Slovensko. Ta kolem světa, že jo, která někde jako uvízne, řekne kolem světa, pak si vybere zem, do který pustí, tam to pošle a řekne, že jede kolem světa. Jo? Tak my máme jako nějaký plán a toho plánu se jako chceme držet. Takže jako, když to jako nevíde, tak my to jako neuděláme. A ne, že si řekneme, a co kdybychom jeli na Balaton, že jo? Dívám se na otázky.
Tatra kolem světa dvě teda, abych neurazil jo. tu první. A pojedete kolem světa? Ne, my jsme, když si to sečtem, hlavně ono jako, já si myslím, že jediný způsob, jak jet kolem světa, je to, co předvedl Láďa Bezděk a se svojí krásnou ženou, jo. Kde oni fakt projeli všechny kontinenty. Ano. No. A statečnou ženou. No, to jako no, my to. Chlapi, já bych s tím taky nikam nejel. Já to počkej, to je jedna věc. Co bude svět, ale jet s někam s Bezděkem. Jako, víš co? Ne, ale počkej, i kdyby třeba jela s někým tak skvělým, jako seš ty nebo já, jo, což samozřejmě je no. úplně jiný příběh. Tak to už byla odvážná, jenom protože jela kolem světa. Že jo? Že, ale fakt jako reálně, že my chlapi tam máme to ego. Jako, já to obědu, ale tam věřím, že ta ženská si v jistou chvíli řekne, a tak když no. chceš, tak pojedem. A zase mě se na tom Láďovi líbí, že on spíš řeší, bylo jí tady pivo. A v tom je v pohodě. Prosto v pohodě. Hele, tady je otázka, já ji musím najít. Tohle je krásně postavený. Pojedete napříč Severní Amerikou, anebo to není až taková ne, výzva? Ne, to nás vůbec nebere. Takže to není až taková to vůbec, výzva. Hele, my takže jste másla docela. Jako no, tady Severní, my jsme si tohle jako definitivně potvrdili v té Austrálii, kde se vlastně, a je to i na tom filmu, i tom seriálu vidět, tam není vlastně vůbec nic z toho Pertu, kde jsme startovali, a vůbec nic z Alice Springs a vůbec nic z Darwinu. To jsou tři velké města, kde jsme byli. Protože tam není vůbec co hrát. Zatímco prostě, když jsme byli tady v Koči, v Indii, tak prostě skoro jeden díl utáhlo jenom to město. Protože je to prostě exotický, jiný díl, jiný lidí. Jo. Tak tam je to jako o ničem. A ty spojený, a ta Austrálie má aspoň tu pustinu uprostřed, ale ta Severní Amerika ji nemá. Jo? Takže to je jako... Oni no, Severní Amerika taky má pustiny. Počkej, no, ale našel bys, si našel jako bys. Hledat a tam no, si počkej, musel... stejně hledáš jako no, já vím, dějotvorný já místa. Jako, já vím, a my jsme v těch Spojených státech byli loni. A u většiny krásných míst je to turistický centrum Suboše a Průteček. No. A všude jsou nějaký ty telefony. No, a já bych si připadal strašně jako trapně, jak tehdy nachytali toho Bear Gryllse, že jo, toho Survivora, jak někde předstíral, že je tam nějaká strašná rokle a pak tam někdo přijel a on tam tak skáče, pak se ta kamera zvedla a tam jezdili auta. Že jo. Tak já prostě nechci, aby jsme jako takhle dopadli a chci, jako když už jako jedeme někde něco těžkého, aby to bylo jako těžký. Mě by zajímalo, zda na další výpravy pojedete do tepla nebo do zimy. No to záleží, kterým ročním období vyrazíme. Dobře, takže ale fajn, nebude to do tropu tím pádem. Ne. Není to do tropu. My ty tropy máme už dost jako proježděný, není to do tropu. A bude to po zemi odsaď až do cíle? Ne. A to jenom proto, že ta maximální rychlost toho vozidla je fakt strašně. Takže si zkrátíš trošku, jako, no, ale dalo by se to jet po zemi. Dalo by se to jet po zemi. To už taky ale, dobrá indicie. Ale, nebo by se to tam dalo poslat lodí, ale byl by to hrozný jako oprus. Jo. My jsme to hlavně zjistili už v Jižní Americe, kde vlastně to si málo kdo uvědomuje. V Jižní Americe, v tom seriálu, chybí asi 5000 kilometrů, kdy my jsme vlastně vyjeli z té solní pláně do Chile, a jeli jsme po té panamerické dálnici na jih. A vlastně je tam akorát Valparaiso a Radek schrání pás. A to jsou prostě tisíce kilometrů, které tam vůbec nejsou. A potom vlastně, když jedeme domů, tak sice ta cesta domů tam je naznačená, ale my ujedeme z Ushuaia až do toho Buenos Aires 3000 kilometrů. A jestli to v tom Seroši jsou 4 minuty. Ale tak ono... no, takže my ty dlouhé přejezdy tam nemýváme. Hele, ale tak ono ve finále jako cestopis jako žánr je fakt mrtvej. No, myslím, takže jako, ale jako nebo už to, je to okrajová věc, no, prostě, podle mě to, že ale... tam stejně jako nejvíc funguje historka, zápletka, jo, příběh. No, no. Já vždycky, když se mě někdo ptá na to, co si myslím o cestopisu, tak právě říkám, že je to mrtvý. Říkám, přibáň, vezme jakýkoliv dopravní prostředek, pojede do Bystřice pod Hostýnem, a lidi na to budou stejně zvědaví, no. Předou vědět, že vygeneruje spoustu průserů, no, někoho to, urazí, tak, s někým tak, se pohádá, udělá nějaký fóry, to jako všechna čest. A generuje příběhy prostě, že? A o tom to je? Jo, teď spousta, to bylo mimochodem strašně vtipný. My jsme ani v seriálu, ani ve filmu z té poslední cesty není v podstatě cesta Ruskem až na ty slovenské hranice. Protože to prostě nehrálo. Ten film končí, má to ten velký konec, ten příjezd domů a prostě se to vždycky naředilo. A my jsme doufali, že aspoň v seriálu to jako půjde a ani v tom seriálu to není. My jsme nad tím s Michalem Stříhačem seděli strašně dlouho. A pak jsme řekli, ne, to prostě musí ven. Hele, tohle stojí za zmínku, pokud se náhodou dívá někdo, kdo si sám stříhá taky svoje filmy z cest, u tohohle momentu bych se jenom zastavil. My jsme hrozně chtěli, parafrázuju tě, abychom tam měli záběry z toho průjezdu Ruskem, ale nakonec to muselo ven. To znamená, vy jste to fakt stříhali, skládali, od 3 dny třeba jste skládali myslím, situace, to ještě víc, protože se dělali výběrky, kdy byl jeden člověk, který dělal výběrky, ten to dal stříhačovi, který se z toho snažil jako něco postavit. A pak to šlo ven? Takže klidně 5 dnů práce šlo prostě dostoupit. No. Není to tam, kašlem na to. 5 dnů člověku hodin prostě se vyhodilo. No. Jo. Protože to nefungovalo, protože ten konec prostě byl pomalej. Jo. A to my jsme aspoň už na rozdíl oproti třeba filmu, tam máme, že maluchu rozbili okýnka a ty okýnka nám někdo opravil. Ale my jsme vlastně to opravdu zjistili
že to nefunguje. Jo, ale co jsem chtěl říct, vtipná historka, jak si bavil o těch konspiracích, tak normálně někteří lidi si mysleli, že to je jako spiknutí. Jako, že jsi nikde nebyl. Jo, ta ČT vám to tam nedovolila dát a já říkám, proč, jako, aby jo, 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 takhle. Neukázali, že... Sluníčkáři v ČT, ale úplně, nebo nějaká já jsem jiná, říkal, iluminátí. Co bychom jako tajili, že ta tam zrovna v této části Ruska vypadá jako v Dubaji a my to nechceme ukázat, jak to Rusko tam má prostě ty maglevy a všechno. Jako, jak, to, jako, co to má za logiku, proč bychom to jak... Ale fakt si to lidi mysleli. Pak byl další, který zase přišel s tím, že jsme to vezli od ruských hranic na Podvalníku. Jo. A já říkám, a k čemu by to jako bylo, když v situaci, kdy vyjedeme na ten nejsíznější povrch, kdy je to nejjednodušší, by jsme to jako vezli na tom Podvalníku a nevezli, nenechali bychom se převíst přes ty jako těžký úseky. Takže lidi vymýšlejí strašně jako kraviny. Beru, že kohokoliv můžeš naštvat. I já řeknu, že sedíš mě, kámoši jsme dobrý, ale někdy si přečtu nějaký tvůj post a řeknu si, ty jo, tady Dan fakt ujel, jo. Ale neznám tě, nikdy jsem tě nezažil, že bys lhal. To no, jsem fakt to nezažil. Prostě mi nesedí, že? A podle mě jako i pravdomluvost je vlastně nejsnažší modus vivendi, nejsnažší je nelhat. No, jasně, i agenti Mossadu se učí nelži, pokud nemusíš, protože si to nezapamatuješ. No. Prostě jakože. No. Tak to potom by mohl Marek Havlíček z Tatry kolem světa dvě vyprávět, který dokáže vždycky sám sebe přesvědčit. On sám sebe vždycky usvědčí z toho, kde předtím lhal, ten člověk je neskutečný. No počkej, proč k tomu mířím? Já se chci zeptat na to, jak se koukáš na lidi, kteří se jsou přesvědčeni, že furt někde je zakopaná nějaká lež a že je to prostě nesmysl. Já si myslím, že to je vlastně, že to je jejich projekce, že oni v tomhle fakt žijou. Že oni jsou sami schopní vytvářet takovýhle jako šmečka. A prostě pro ně je to vlastně přirozený jako prostředí, ve kterém se jako pohybujou. To je jedna věc. A pak podle mě je druhý vysvětlení, a to mi přijde, že daleko širší, že spousta lidí není ochotná, a to jsou ty velký spiknutí, není ochotná připustit, že svět je jeden velký bordel. Jo, že prostě je strašně uklidňující, že to řídí. Třeba kdyby to řídilo to židobolševický spik, nebo teda ty Židi, kdyby to řídili, jak to furt Židěj, tak teď skvěle provočkovali celý národ. Jo? Takže kdyby Židi řídili... Všichni mají ty nano roboty v sobě. Kdyby Židi řídili celý svět, tak jsou všichni provočkovaní. Ale evidentně neřídějí, že jo? Protože... A vlastně jako ty lidi si nejsou schopni připustit, že to je jenom jeden velký bordel a že zatím nejsou ani zednáři, ani ilumináti, ani nikdo jiný. A vlastně oni s tím sami sebe jako uklidňují. Víš, že prostě někdo to řídí, jako sice se mi to nelíbí, ale je to řízený. Tyjo, to bych... co mám na mysli? Já trošku podezřívám i určitou skupinu těch lidí a třeba je teďka popíchnem, pište, reagujte. A ne, jako ne cíleně, ale ta debata vznikne. Že člověk, který věří tomu spiknutí těch zlých, velkých, se tím trošku omlouvá za vlastní neschopnost. No to je... A tím teďka udělám okliku. Já si pamatuju, už nevím, co to bylo za rok, ale je to dávno. Ty a já jsme se spolu bavili ve spálené ulici na ulici venku a ty jsi byl po návratu z první cesty Hedvábnou stezkou. A já jsem ti říkal, co budeš dělat? A ty jsi říkal něco ve smyslu, nevím, já jsem úplně v prdeli. Oni mě zrušili VTM, ve kterém jsem dělal. A vůbec nevím, já vlastně nevím, co budu dělat, protože prostě neexistuje cesta dopředu. Mluv o tom trošku, jako no to pro ty lidi, kteří jsou říkal, přesvědčení, že se nic nestane. Jako... No ono je to strašně vtipný, spíš, že spousta, a to je třeba, to si do toho promítá spousta lidí, že vlastně celá ta trabantí sága je jako plán a že vlastně jako začala dole a logicky, vymyšleně putovala nahoru, protože tak to zvenku jako vypadá. Ale jako ta realita byla taková, že to tam takhle jako kličkuje, ale tím, že je tam nějaká vize, tak to postupně jako, když to zprůměruješ, tu křivku, tak je vlastně jako stoupající. Jo. Tyjo, ty jsi český Steve Jobs? On no, o tom to tak jo, mluvil, on říkal, při pohledu zpět vše vypadá jako narýsovaná cesta úspěchu. Myslím, že ale to řeší, jako na tom musí dospět jako každý, že jo. A takže my jsme, ale třeba, a to je strašně zajímavý přesně, to, že my zrušili časák, považuji za jeden, a já jsem z toho byl tehdy hrozně špatný, protože my jsme tu VTMku, my jsme ji převzali, když to bylo fakt jenom logo. A ještě ty jsi měl strašně rád. No, jasně, a ty to máš pořád rád. Výkresy, no, hračičky, no, písmenka, to je, ať to tam je, popisky, ne, grafika. No jasně. Ne. Ale hlavně my jsme to, já jsem ten časopis převzal, když to fakt bylo jenom logo. To byla V1, vazba, pár stránek, taková prostě béžová, vypadalo to jako konec 80. Jo. A my jsme řekli, uděláme z toho nejlepší vědecko-technický časopis u nás, což si myslím, že se povedlo. A vlastně jsme to budovali od toho roku 2002 do toho roku 2009, jenomže prostě vedení Mladý fronty teďka definitivně konečně zkrachovali. Pánbůh zaplať, protože to bylo něco příšerného jako. To je jedna z věcí, na kterou jsem si chtěl zeptat, právě cítíš zarostí učení? Ne, já jsem říkal spíš až teď.
Jo, protože to bylo, to byla taková přehlídka nekompetentní neschopnosti. A nechtěl bys si skoupit teď VTM? Ne, já jsem strašně rád, že jsem si ho tehdy nekoupil. Ale kdybys ty teďka udělal crowdfunding, jdeme si koupit VTM, tak se to pozbírá. Já jsem si ho nekoupil, protože my jsme opravdu, a to jsem chtěl říct, já jsem byl úplně v prdeli a my jsme ten časák chtěli rozjet znova. Takže já jsem obcházel různý vydavatelství, nakladatelství, měli jsme na to projekt. Teď jsem chtěl od Malý fronty koupit tu značku. Uh-huh. A oni naštěstí nechtěli prodat, protože bych si na to půjčil, nevím, mega někde nebo něco takového. Nebo víc těch akorát megů. Bych podpařil prostě toho Šmejda Savova, který to prostě celý jako rozkrat a který ho teď někde nahání Interpol. A on v Británii zažádal o azyl, že no, ohrožený. To je takový sráč. To jsem hodně zvědavý, jako, jak se tohle bude vyvíjet. No teď je tam aspoň zabrexitovaný, tak aspoň jako to. No, ale prostě každopádně, kdyby ten časák vlastně díky tý, nebo vlastně díky, jo, já vždycky jsem hrozně alergický na používání, díky válce zahynulo 1000 dětí. Já říkám, ne, díky válce, jak kvůli válce. Ale tady je vlastně skoro to díky jako na místě, jo, díky tomu, že Mladou frontu vedla benda naprostých lemplů, která nám tu VTMku prostě zrušila, protože očekávali, že každý rok vydělá víc a víc. Když vlastně čísla jako nestoupaly, měli jsme vlastně velmi stabilní náklad a stabilní příjem z inzerce, tak vlastně jsem musel vymyslet něco jiného, protože jinak bych tu VTMku dělal dál a jsem hrozně rád, že se nám ji nepodařilo koupit, nepodařilo se nám to rozjet, protože já jsem vlastně v tomhle mezičase, my jsme měli po té Africe natočený ten Matroš, že to bylo tak, že my jsme v pátek přiletěli a v pondělí mi řekli, že časopis zrušili. Jediná výhoda je, že potom, co se mnou vyjebali v Ringierech, v Abičku, tak jsem si už vyhrádal slušný odstupný, jo, že vlastně jako ten, že to nebylo, že s náma jako zametli, takže oba dva jsme tam odsaď odcházeli jako docela, že dobrý. Jo. Takže jsme měli nějakou dobu čas se nadechnout tam vznikla myšlenka, mě budou moje cesty živit. Ne, tam nevznikla žádná myšlenka. My jsme paralelně, protože jsme prostě s Danou Zlatohlávkovou, která vlastně, s kterou jsme zase dělali předtím ty naše amatérské filmy a která stříhala Hedvábku, tak prostě jsme se pustili do té Afriky, protože plán byl, že se udělá. Takže už je prostě doděláme to, co máme doděláme na stole, to, co a uvidíme, co bude potom. Co to, no. A my jsme se do toho jako pustili a vyrobili jsme ten film paralelně. Že jo? Výhoda byla, že jsem na to neměl čas, nevýhoda, že jsem na to neměl peníze. Jo? Jo. Ale prostě po různých kamarádech, když ten David Novotný, co nám čte ten koment teďka, jestli jsme mu za to dali trojku za ten celovečerák, jo? To studio jako 3000. 3000 korun, no. 3000 korun. To studio jsme měli taky za... mu dali trojku, 3 miliony. Ne. To my to tak děláme. My jsme měli prostě fakt 3000, to studio bylo... Jo, všichni nám strašně vyšli vstříc, tu grafiku nám dělali kluci, kteří dělali vlastně hry u nás. A vlastně se ten film jako vyrobil, ale jako žádný jako finanční úspěch to nebyl, jo. Mm-hmm. Ale strašně se to chytlo právě na YouTube a na torrentech a tohle. A my jsme to nechali žít, že se stejně, že jsme ten film točili pro lidi a z toho stejně žádný prachy nebudou. A to nám vlastně jako hrozně pomohlo, jo. Takže ale až vlastně, co jsme se vrátili z Jižní Ameriky a co se povedlo zase shodou obrovských náhod domluvit ten deal s Českou televizí, protože to, stejně, to je další věc, spousta lidí neví. Když jsme odjížděli do Jižní Ameriky, my jsme neměli smlouvu vůbec s nikým. Já jsem se prostě rozhodl, že uděláme seriál, protože to má potenciál udělat seriál. Všechny jsem ukecal, aby do toho šli z toho týmu. Vždyť Zdenda, náš kameraman, si sám platil přebukování letenky, protože jsme na to neměli z čeho zaplatit. A vyrazili jsme a točili jsme tam ty 4 měsíce ten Seroš, který jako nikdo nechtěl v tu dobu. Takže v tu chvíli jste ho točili prostě do zdi. Jo. Věřím tomu, to bude dobrý dětská jeden, no, to bude dobrý. No. Vrátili jsme se a vlastně se potom podařilo domluvit tu Českou a teprve, když proběh vlastně seriál Českou televizí, tak teprve začaly mě živit ty přednášky. Uh-huh. Takže my jsme od roku 2007 do nějakého roku 2014, vlastně 7 let, to bylo naprosto jako totální ztráta, jo. Takže to vůbec jako nešlo nahoru, jo. Ono, vlastně ten zájem šel nahoru, ale ten profit jako šel jako... Monetizace vázla. Velmi odložená byla, velmi odložená. Ale tak tam byla, a to byla ta strašná výhoda, že to nikdo nedělal, aby se tím vydělávalo. No ale ono to tak, to, když už jsem zmínil Steve Jobse, to říká i on, nebo říkal i on, že prostě pokud primárním cílem jsou peníze, tak to nikdy nebude fungovat. To tak jako nikdy nebylo a vlastně i proto my jdeme do toho dalšího auta, jo, protože když já jsem si myslel, že to nejde jako táhnout do nekonečna, ale my kdybychom udělali další film s Trabantama a seriál, ono to bude fungovat. Mm-hmm. Ale my jsme se rozhodli, že my už to máme pocit, že s tím máme jako přestat. Takže, a přijde mi, že proto to funguje. Krásná otázka, ona určitě už mnohokrát zazněla, ale je škoda, když už tam je napsaná. A chtěl bych vědět, jestli to napsala ženská nebo chlap. Mě prostě hrozně zajímá sexuální život na cestách. Hele, cesty byly opravdu dlouhé. Hele, tam to v podstatě jako... Tam to jako nějak jako neprobíhá, jo? Tam si to někde uděláš ve stanu tak maximálně. Jo? Že my jsme navíc jako furt jako v pohybu. Největší sexuální život na cestách ze všech měl Marek, za kterým přiletěla jeho přítelkyně do Váránasi. A to bylo tam strašně vtipný, ona nám přivezla tehdy pasy
A oni jakože půjdou do nějakého hotelu. A já říkám, OK, my ti ten hotel zaplatíte z rozpočtu, a jenom případ, že tam budete hrozně šukat. A to bylo prostě... Protože jako, nebudeme vyhazovat prachy zbytečně, přesně tak, když jako, to nevím, jestli tam nebudete šukat, tak se nic, tak prostě budete tady s náma v hostelu. A ona nám všem přivezla vítr, se šlo takové kopasy. takže tam... A pak nám posílali fotku z bazénu. Jsme řekli, OK. Pořádku splně, dobře investovaný peníze, tohle do rozpočtu patří. Že my jsme tam hostelovali a oni tam prostě... Ale pravda, že ta cesta je fakt dlouhá, ale nikoho nenapadne, že vy jste fakt furt v pohybu, takže seš, tam to... není čas někoho zbalit na místě. Ne. To a ještě že jo, v Čechách žlutý trabanti, to je wow, událost, no, bouráci jedou. No. Ale normálně ve světě přijíždí žlutý trabanti, co to je za magory, že prostě. Takže začít, že bys vylezl, dal sluneční brýle to, jako holky. Ne, to tam, to ale fakt seš furt hlavně, ty seš málo kdy jako několik lidí na jednom místě. Jo. Takže a navíc já, i když někde stojíme, tak většinou prostě řeším jako spoustu papírování a, a jako, že jo, v Austrálii jsme byli s Dominikou, chtěli jsme se akorát rozejít, jo, takže jako... Místo by to bylo opačně. takže pak jsme se asi dali dohromady, ale jako... Ale ty máš se ženskými na těch cestách vždycky problém. No mám, ale on to Vojta velmi dobře popsal, já jsem se jednou chytil hrozně s feministkama, když jsem řekl, že nechci mít holku v autě vedle sebe. A Vojta to velmi dobře poznal, říkal, ty máš hroznou tendenci se jako o ně starat. A já jsem fakt si uvědomil, že má jako pravdu, že ten problém je prostě v tom, že já když tam mám tu holku, tak mám tendenci jako se o ní jako starat. Ale to pojmenoval Thor Heyerdahl. Když jel Eduard English na voru Kantuta po stopách Heyerdahlovy expedice Kontiky, tak naplánoval, že sebou vezmou inskou ženu a z Jižní Ameriky do Polynézie tedy pojede inská krev. A Heyerdahl mu napsal, nedělej to, neber sebou ženu, její přítomnost na voru bude nebezpečnější, než kdybyste měli bednu dynamitu hned vedle vařiče, kde si budete dělat každý den jídlo. A říkal, ne proto, že by ona něco nezvládla, to vůbec, ale kvůli tomu, že chlapi budou chtít ochraňovat a chlapi začnou dělat chyby. Já vždycky říkám na přednáškách, ten je problém, že by holky nezvládaly cesty, ale že kluci nezvládají holky. Ale je to zase jak kdy, jo. Třeba přesně Vojta, on je luxusní ignorant, on je úplně boží v tomhle stům, jo. A na tohle je hrozně roztomilá historka, když jsme byli v Austrálii, tak jsme tam něco jako řešili a přijala tam Kika a něco řešila a teď se tak zatvářila. A oba jsme tam byli. A já říkám, ale ona nějaká naštvaná. Jo. A vůbec to k němu jako nedoputu. Říkám, ty jsi šťastný člověk. Já jsem byl s Vojtou, že vlastně přemýšlím se mu dokonce na tvý doporučení. My jsme spolu byli točit v Súdánu. To byl se Zdendou. Se Zdendou jsem byl. Ty jsi byl i s Vojtou někde? Já jsem byl s Vojtou v Súdánu. A musím říct, že jako jeho Súdán není pro některý lidi úplně snadná země. A Vojta je úplně nádherně nad věcí. No on vůbec. On tak jako plul tím prostorem, opravdu jak vzducholoď nedotčený. Ne, ale přitom je to super kluk. Ne, pro mě jako Vojta ještě důležitý jako ten první důstojník, který tě umí poslat do prdele. Jo, protože on zase umí, jako on, jak mu to pálí, tak on umí asi říct, ať je to jakkoliv, toto nelze. No, Vojta je v tomhle fakt jako dobře. Protože jsem zjistil, že ten první důstojník, já hrozně rád film Master and Commander, jak on tam má toho doktora, že jo, který mu jako oponuje prostě. A já si myslím, že to je strašně potřeba. Tam mít jako někoho, kdo jako o tom, protože Zdenda třeba je skvělý, ale nemluví, kameraman. Jo, to je prostě vždycky, to je ten, co nemluví. Jo, a on prostě sedí a nemluví. Takže on má na věc třeba jako názor, ale musíš to, jak se Zdenda tváří, to musíš jako... A on má vždycky takový ten laskavý, plachý úsměv. No, a nemluví. To jsem... A Vojta jako naštěstí jako ti řekne, že to je jako blbý, nebo že si myslí, že to je blbý. Takže my v tom autě vlastně, a proto to byl jeden z těch důvodů, proč jsem řešil, že bych jako nejel s tou ženou, byť věřím tomu, že by byla žena, která nějaký uměla poslat do prdele, bez problémů. Tak vlastně jako mě se takhle líp jako poraduje, no. Co tvý ego? Když tě kamarád pošle do prdele, tak to je mezi chlapama. OK, počkej, ty to neděláš, zamyslím se. Když tě ženská pošle do prdele, co se stane? Hele, no to se zbláznila. To asi záleží, jako když jí jako respektuješ, tak si myslím, že to je úplně to stejný. Já si myslím, že s tímhle problémem, já mám fakt problém s tím, jako že mám tendenci opatrovat. OK, dobrý. A že mám jako problém se fakt od toho jako odpoutat, že bych se o ně jako neměl starat. A vlastně, jako, že jo, tak ta Dominika tam byla jako moje přítelkyně, ale podle mě, i kdyby nebyla, tak bych měl jako výrazně větší obavy o ní, než o Slobodníka. Jo. Když jedou prostě a oběma to klouže a Marek, to se, tam, pravda, Marek toto... se tam vymastil daleko víc, než ona, jo. Ale to fakt automaticky funguje. Mně první, jak jsi to řekl, napadlo, no tak teď to je snad jasný. Jo. A pak jsem řekl, no není to přece jasný. No právě, že vlastně, jako není, ale já s tím, jako by ten problém jako mám, A třeba přesně díky Vojtovi se ho jako povedlo jako popsat, jo. Vojta by ho neměl. Bude s vámi na další výpravě i nějaká žena, čtu otázku. Hele, my bereme asi z velké části tu minulou sestavu. Takže zatímco do té Indie jsem to, protože ta Austrálie byla fakt psychicky strašně náročná.
jak prostě kvůli tomu, že to bylo strašně složité na spoustě věcí, že jsme tam měli vozička, že jsme tam měli tu přítelkyni. Tak jsem prostě řekl, že do té Indie pojedeme bez těch ženských a ono je to opravdu jako jednodušší. Jo. Já si myslím, že obecně, i když jako seš Vojta, tak vlastně to není totiž problém žena, problém vztahy tam je. Uhum. Kdyby jsme byli prostě gay výprava samých prostě teplých kluků, tak bude mít taky problém. Protože vznikají vztahy, které se propítají. No, pravda je, že to, že vlastně vypneš a nejhorší, že se ožereš nebo pohádáš. No. Jakože že vlastně odstranění vrstvy vztahy, to strašně zjednodušuje, jo. Takže vlastně ta Indie byla daleko víc jako na pohodu, ale vlastně to je opravdu nespravedlivý, že to dělá žena. Dělá to ten napadne jako vztah. Takže promiň, to řekni. No ne, jenom jsem chtěl prostě říct, že skutečně to je jako vztahový problém, jo. Že kdyby jsme byli všichni gejoví kluci, vyrobíme si úplně stejný problém. Hele, Karel Janeček, kterýho mám rád a vážím si ho. To je ten, co má ty dvě manželky, ne? No právě k tomu mířím. On dlouhý roky polyamorik. Nemohla by výprava fungovat tak, že by jeli čtyři chlapi, čtyři ženský a bylo by jim úplně jedno, kdo s kým byl. Já myslím, že rozhodně by to bylo velmi, velmi funkční v televizi. Jako. Jo, jako, pravda, jenom v některé. Jako produkční, jasně, tak myslím, v Rakousku by to mohlo mít velký jako úspěch. Produkční myšlenka by to mohla jako fungovat. Ty bys jezdil v těch kožených kalhotech. Tak. Ale vlastně tam jde o to, jako, že tam je totiž blbý, že ono to funguje ve filmu. Jo? Třeba Mirka Spáčilová Austrálii hodnotila na 75 a byla úplně nadšená, že je tam ten vztah. Ale je to strašně jako náročně, ty to musíš doopravdy zažít. Počkej, ale teďka reálně, z hlediska vztahu uvnitř expedice, kdybychom fakt jako fabulovali, nebo zkusit představit, čtyři chlapi, čtyři ženský, nikdo k nikomu nepatří a všichni jdou s tím, si řeknou, OK, kdykoliv si to rozdáme, prostě, ať není pnutí, ať není nervozita a pak se rozejdeme a na všechno kašlem. Myslíš, že by to stejně skončilo, protože by spolu začal někdo chodit? Protože že ten půl rok je strašně moc. Jo. Já myslím, že jako jo. Že prostě jo. By tam stejně vznikly nějaký jako spojení, jo. Jako citový, a že to jako by... A pak to... už by samozřejmě to nefungovalo. No, protože ono tě to strašně zatíží, jo? Ty seš, to si, ono si to umí málo kdo podle mě představit, jo? Že seš 5 měsíců, každý den, ale od rána do večera s tou stejnou bandou pitomců. To je prostě vlastně, jako ty když pracuješ, tak je tam přes noc nemáš, jo? Nebo... Počkej, ale oni zase všichni chudáci musí být s tebou. No jasně, všichni ze všema to jsou taky pitomci. Není sranda, ne? Jako, ne, to jsou všichni stejný pitomci, jo? To jo. Si jako nemyslím, že já nejsem pitomec, jo? Pro ty ostatní jsou ty ostatní pitomci, jo? Jo, každý to má, jasně. Každý má ty ostatní pitomce, jo? To je to, co já vždycky říkám o ponorkový nemoci, že ta vždycky nastane. A co s ní? A vlastně nemá, musí se jako s ní počítat, jo, to je stejně jako, že se počítat. Ale co teď, tak jako všichni zatnou zuby a drží? No, oni se pohádají, jako já mám takovou zkušenost, že to tak 2-3 měsíce stoupá, pak to je takový blbý, pak to jako spadne. A zase to dojde dobře, k tomu uvědomění, nebo je kvantový skok? Ne, dojde k tomu uvědomění, že se stojí s bandou pitomců, nebo je to lepší. A proto je lepší jet s tím osvědčeným týmem z minula, protože všichni už z minula ví, že se stojí s bandou pitomců. A jo, to je pravda. Jako pomáhá, takže oni vlastně vyrážejí a v den jedna už jsou v té fázi za tím pohádání. No, nebo nejsou jako za ní, ale jsou blízko. Jsou blízko. Vlastně to nepotřebujou, jo? Už se, ježiš, to, jo? Kdy vlastně s tím jsem se kvůli tomu hádal minule. No, přesně, tohle funguje, jo? A proto třeba je, i když ten Radek je naprosta apokalypsa, tak je pořád podle mě jako lepší známý pitomec, než neznámý pitomec. Navíc on je jako z hlediska tvorby děje strašně cenej. Je, tak proto vlastně... Tam potřebuješ toho apokalyptika. Jo, jako, jo, ale už jsme se rozhodli, že s ním nepojedem, že už na to fakt nikdo z nás nemá. To byl jako jediný, kdo ho tam držel, jsem byl ještě já. Jo. A jako, už na to nikdo nemá. Jako. Párkrát jsme se bavili o tom, jestli na výpravu patří demokracie. A přijde mi, že to je trošku ve vývoji. Já si myslím, že tak, jako moje zkušenost je, že vlastně tam musí být, ale to direktivní vedení je vlastně nutný proto, že někdo musí mít tu odpovědnost. Já jsem totiž zjistil, že spousta lidí hrozně ráda rozhoduje a hrozně nerada přejímá zodpovědnost za to, že to posrali. A já mám naštěstí výhodu, že to mi jako nevadí. Jo. Takže vlastně já jsem jako ochotnej tu věc jako rozhodnout, což vlastně spousta lidí nebo většina lidí je poměrně ráda, že někdo jiný to jako rozhod. S tím, že ale vlastně tam zejména to, co jsem mluvil o tom Vojtovi, o tom Zdendovi, který i když nemluví, tak se k tomu vyjadřuje. My v tom autě většinu věcí jako na úrovni toho štábu, těch nás tří, jako hrozně probíráme. Jo. Takže spousta těch rozhodnutí je skutečně vedená po velmi dlouhých jako debatách, ale je pravda, že to vedení je víc jako námořní, jo? Kdy máš jako v uvozovkách ty důstojníky, který to jako probírají mezi sebou a nedochází k tomu, že by se nastoupila celá posádka a hlasovalo by se, kdo jako co chce. Já jsem teď nedávno dělal rozhovor s Václavem Moravcem, točil jsem to... A
On že jo, v nedělní ne, otázky no. Václava Moravce. Měl obleka tenisky? Ne. Vždycky baví, když chodil po té televizi, tak já ten oblek a tak ta televize bere ten vršek, no. Teďka taky nikdo nevidí, jaký máme boty, že jo, prostě jako. A on říkal, že já jsem se ho ptal na prezidenty a vůbec jako na ty vrcholní politiky, protože on je unikátní v tom, že viděl všechny, jako, nebo hromadu tady těch lidí přesně jak udělají tu kariéru a pak spadnou a on najednou má sociologický vzorek, jak se chovají. A ptal jsem se ho takhle na prezidenty a on říkal, podle dvora je člověk pozná, podle toho, jaké mají poradce. Hmm. A říkal, Havel, koho měl za poradce, Klaus, koho měl za poradce, Zeman, koho má za poradce, a teď vidí ten dvůr, ten to definuje. Představil jsem si prezident Daniel Přibáň, poradci Vojta Duchoslav Zdeněk Krátký. No, to je dobrý, ale mi se to líbí. No ne, ale opravdu, takže to vedení vlastně je takový, že to někdo musí rozhodnout, ale já většinou, a naopak ty lidi to jako nemají rádi. Já většinu věcí, teď mluvím, že to do toho nedostane, do toho filmu. Protože většinou, když jde o něco důležitého, tak já to rozhoduju. A ještě tam řvu na lidi, že jo. Ale když jde o nějaký blbosti, tak já většinou jedu stylem, měli bychom udělat tohle, pojďte udělat tohle, jo. Naprosto, Vojta naprosto nenávidí to, že je mi jedno, kdy vstáváme. Uhum. Jo, mě, prostě mě to jak, a oni prostě chtějí, on má bohužel lidský pravdu, že ráno je dobrý světlo, takže to je, oni jsou navíc, se Zdendou jsou oba jako skřivani, což je jako, to jsou strašní fašisti, jo, zatímco Sovy jsou velký liberálové a demokrati, tak skřivani jsou strašní fašisti. Ne, to nemáš pravdu, to se zcela kategoricky pleteš a laskavě nemotej tady s těmhle pitomostma, to jako, není pravda, my co ráno stáváme, jsme úplně pohodě. Já mám vždycky jako chuť totiž zajít k těm skřivanům v jednu ráno a dělat, stavli, ještě bys toho spoustu udělal, jo, protože tady je takový pravda, že kdo stál v 7 je pracovitej, ale oni v 10 odpadnou, že jo. Jako počkej, teprve jsou 2 v noci, vidí, jaký je klid, pojď něco dá. Jo, ale Vojta má pravdu, že ráno je dobrý světlo, není takový horko, takže se, jo, takže vlastně třeba naopak tady dochází k tomu, že já, mě to je vlastně jedno, kdy vyjedeme, protože to nepovažuji zas tak, že říkám, hele, chystal jsem to rok, tu cestu, jedeme několik měsíců, mě to je fakt jako putna, že vyjedeme v hodinu, a to se ti všechno sčítá, tohle, tohle. Normálně mě furt v hlavě ještě vrtá ta myšlenka toho prezidenta, ty máš rád mimo ně, že jo, baví tě ty postavičky. No, ty... A film mimo ní si viděl. No, jasně, jak se z Kevina nebo z koho stane King Bob, jo, jak tam má proslov. A oni jsou žlutí. Jo, takže představ si, že bys fakt byl ten prezident jo, v tom žlutý, měl bys tu masku takovou, jak bys tam takhle chodil. To by bylo tak úplně dobrý. To jsem byl ještě větší idiot než Trump. A měl bys proslov tam, jak Havel mluvil na tom nádvoří Pražského hradu a tam bys právě volal, všichni musí jezdit trabantama. Takže opravdu to řízení je vlastně potřeba, aby to někdo rozhodoval. Jo? A ono postupně chápeš, jak vznikla ta námořní hierarchie. Uh-huh. A hrozně se mi líbilo, já jsem někde jednou četl, že kapitán je nejosamělejší člověk na moři. A to mi přišlo, že je strašně trefný. Tak... Že ty máš vlastně za to všechno jako zodpovědnost, ale stejně spoustu těch věcí s těma lidma řešit nemůžeš. Jo? Ty pozice jsou nedělitelné. No. Podobně jako je nedělitelný svět majitelů firem a zaměstnanců firem. Tam prostě jsou jisté věci, které nelze propojit. Tak vlastně ve chvíli, kdy za tebou spadne, když to bude průser, všichni se řeknou, my jsme fakt chtěli jenom hold, Dan vám, když tak řekne, no. Že to v tomhle jo, ale za tebou. Já mám fakt, jako naštěstí jsem fakt jako rád, že mi za první nevadí to rozhodovat, za druhý mi nevadí říct, jo, tak to jsem posral, sorry, jako jo. Uh-huh. Jo, že spousta lidí vlastně má, a to jsem opravdu vypozoroval, hlavně spíš v tom korporátu, na té cestě se tohle neděje, jo. Že máš obrovský množství lidí, kteří strašně rádi něco rozhodnou, pak se to nepovede a oni hledají, kdo za to může. Jo. Jo, ten prostě ale ten to vůbec i v životě jako funguje, prostě a to oni takže to není já vždycky jako říkám, že ten lídr má být jako vepředu, ne nad nima. To spousta lidí nepochopila. Mě třeba strašně funguje, že ty věci děláš jako nejvíc s největším nasazením a oni pak jdou za tebou. Jo, jako proto já si myslím, že na konci té cesty po té Austrálii, kdy vlastně jsme nemohli ty auto dostat na kontinent, nebo respektive nechtěli jsme dát naprosto nehoráznou sumu za to, že nám je převezou 300 km. A já jsem tedy řekl, že to dojedu na té motorce, tak si nakonec k mému obrovskému nadšení k tomu vlastně připojil až na toho Kubu, který by se na té motorce nemohl udržet všichni. Což bylo neskutečné, protože my jsme si lezli na nervy, hádali jsme se. Jo, tam byl nádherný okamžik, Dominika s Kikou si hrozně lezli na nervy. Mně přijde, že nevím, jestli je to pravidlo, ale že ty ženy si umějí nějak víc týst na nervy než muži. A oni se dali úplně úžasně jako dohromady, vyrazili spolu pro tu motorku a fungovalo to jako všechno. Tam byl mimochodem zajímavý zjištění, ale to je čistě teoretický, že dva menší týmy fungují daleko líp než jeden větší. Když je těch lidí jako třeba 3-4, tak je to vlastně udržitelnější, než je jako 7 nebo 9, jak nás bylo. Já už tady se dívám na pojede na další výpravu i Radek, to už... Ne, nemám. Ani nevím, nebo si seženete jiného Poláka? Ne, ani jiného Poláka. Hele, my jsme udělali tohle, to jsme zkoušeli s Marčinem vlastně, že jsme chtěli do toho Malucha mít tu polskou posádku,
A Martin se na nás jako vyprdnul v půlce cesty, protože prostě slíbil svojí manželce dovolenou, že jo, a my jsme se zdrželi, takže on, jo, to bylo fakt vtipný, jo, protože my jsme měli být tou dobou v Indonésii, takže on si se svou ženou domluvil, že za ním přijede. A protože jsme se zdrželi, tak on odletěl do té Indonésie, jako jo. Jo. A vlastně jsme měli toho Radka a fakt jsme se hrozně snažili, to je taky zajímavý, jo, my jsme, teď jsem se s někým o někým bavil a vyprávil jsem mu, jak to s ním bylo. A on mi říká, takže to jako bylo doopravdy, jak to bylo v tom seriálu, on je fakt takový kreten. A já říkám, ne, co jste si jako mysleli? Tam je, toto je jedna věc, prosím vás, kdo pochybujete, jeden parametr, podle kterého se hromada věcí dá poznat. Dokázal by ten člověk, který je v nějaké té podivné situaci, myslíte si, že by to dokázal zahrát? To jsou velmi často velmi obtížné herecké věci. Situace, které vy řešíte na té cestě, opravdu to není žádná herecká latina, to jsou obtížné věci zahrát. No. Aby to bylo fakt takhle věrohodný. Takže on je mnohem snažší zaznamenávat reální průsery, než uměle vytvářet situace a bojovat o to, aby byly věrohodné. Jo, to já vždycky, když někdo řeší, jestli máme doprovodný auto, já říkám, to by bylo tak složitý to auto utajit, že je jednodušší ho tam nemít. Jo, dělat to popravdě je daleko pohodlnější a příjemnější. Nekecat je nejsnažší způsob existence, totiž to a hromada lidí tomu nevěří a furt tomu nevěří a furt tomu nevěří a furt tomu nevěří. Já tohle vždycky demonstruju, jak jsme utopili ty auta na té pláži v té Jižní Americe, kdy vlastně přišel ten, bychom jeli po pláži, přišel příliv, že jo. A kdyby jsme sebou měli nějaký Land Rover, tak bychom ho prostě vytáhli, on by nás vytáhl. Tak tam hlavně. Jo, tam prostě my jsme se fakt báli, že tak na hraně, že by okamžitě potom šáhl. To znamená, že ale tím, že tam nebyl, tak se to jako vyřešilo. Mimochodem, to je zajímavá věc, který si, a to mě strašně baví. To je dobrá historka. A myslím, že jsem to málo, někde jsem to už říkal. Ta scéna, která se odehrává s tím utopením aut ve filmu i seriálu v Chile, se reálně stala v Peru. Uh-huh. Jo, to se stalo hnedka po přejezdu, vlastně jsme přijeli od jednoho oceánu k druhému. A když jsme stříhali, tak to prostě ta druhá, tam ten začátek šlapal, my jsme tam přijeli, ten dub přepadli, jeli jsme tím pralesem přes Amazonku, ještě větším pralesem přes Velehory, utopený auto a najednou to vlastně strašně padlo. A mě napadlo, já říkám, hele, to pobřeží je úplně stejný, to je úplně stejný to pobřeží. Takže jsme celou tu pasáž přestěhovali z Peru do Chile. Ale protože jsem, a protože ten film jinak nefungoval, ale protože jsem to chtěl dělat poctivě, tak v přednášce je to pořád v Peru. Uhum. A já jsem pořád říkal, jo, protože jsem říkal, ne, prostě nebudu. Kdykoliv někdo řekne, když si toho konečně buď někdo, teď nebo ve filmu kecáš, toho někdo to všimne. A normálně na to snad nikdo doteďka nepřišel, dokud jsem to jako neřekl. Jako byli lidi, kteří si všimli, protože Dana odjela, ta kameramanka, stříhačka hlavně, odjela ze solní pláně. Uhum. To znamená, že byl problém, my jsme ji z toho museli vystříhat. Ona naštěstí byla kameramanka, tak to bylo jako jednoduchý, jo, takže ona v záběru být jako neměla, ale občas jako byly momenty, kdyby tam jako mohla být. A někdo říkal, já jsem si ji tam všiml. Říkám, a? Jo? Takže vlastně tohle ohýbání reality, to se mi líbilo, to jednou řekla stará Třeštíková hrozně hezky, mně se líbí na tom dokumentu to ohýbání reality. Ty máš nějaký hotový materiál, ten nezměníš, ale můžeš ho tvarovat. Ho jako tvarovat, ale nemůžeš ho změnit. Takže vlastně tohle je třeba věc, kdy jsme jako, kdy to bylo všechno opravdický, ale ta scéna nepatří do Chile. My nemáme věc ze solní pláně a věc do utopených aut. My máme věc ze solní pláně a valit těch 6000 km, o kterých jsem mluvil na začátku. A na těch autech jsou vlaječky z Peru. Proto by to šlo jako poznat. Ale vlastně třeba tímhle směrem, a proto jsem to v té přednášce nechal, aby to aspoň tam bylo jako férový. A myslím si, že to jako málo kdo kdy zjistil. Jo, to je dobrý, to je dobrý. Nejdivnější jídlo, které jste jedli, nejpodivnější existence, kterou jste na cestách Radek, potkali. Radek. Tak a potkali, ne, že ho hele, já nevím, to my jsme přemýšlím jako. Když oni jsou ty lidi, jako, tam oni pak přijdou jako normální, že jo? Když prostě vidíš různý tyhle ty indíky a to vlastně nevím. Jako takže Radek prostě. No, počkej se s ním furt, ale my jsem, jako třeba zajímavý zážitek, když jsme byli v Guajáně, tak ta Guajána, oni mluví takovou tou gangsta angličtinou, tak oni mají ten přízvuk. A tam my jsme tam měli toho broukra, který ti pomáhá vyřizovat, a ten měl normálně jako takovýho poskoka, takovýho malýho kluka a my jsme absolutně nevěděli, jakou mluví řeči. A pak jsem ho nám řekl, že mluví jako anglicky, ale s tak brutálním přízvukem, že jsme, jo, tak to mě jenom tak jsem si vzpomněl, že to bylo fakt hrozně divný, jo, protože třeba Radek, on je fakt chytrý jak opice, on umí skvěle anglicky, nikdo mu nerozuměl, ale ten Richard, ten broker mu rozuměl. Hele, jak vypadá vlastně normální život Radku? Hele, nevím, Radek je neskutečný, hele, já vždycky říkám, že kdyby přišel konec světa, tak jestli někdo aspiruje na tu polohu toho Mad Maxe, tak je to Radek, protože on je vlastně strašně na jednu stranu čestnej, na druhou stranu je to fakt jako, umí být dostatečně velký šmejt, pokud jako jde voratka, ale současně to není svině, jo. Takže Radek hele, dělal takové věci, jako že vytahoval magnetem železo ze dna nějaký řeky,
potom prej někde na zakázku nějaký... Počkej, jako projekt, já jsem první furt myslel, že nějakýma magnetkama táhal nějaký... Ne, on měl jako vor a táhal ze dna a vozil to do šrotu. Potom vyprávil, že někde z nějakých tanků někde v Rusku krat kola pro nějaký sběratele. Jo, potom vlastně, když jsme s ním jeli, tak on zůstal v tom Tajsku, protože prostě nechtěl je dál, tak tam zůstal a on tam kvasil, no se přesunul do Kambodži, tam vlastně... Tam byl nějaký slavná pláž plná barů, kterou zavřeli. To se dostalo dokonce i k nám, ta zpráva, kde Radek pracoval. Tak se přesunul do Vietnamu, kde učil angličtinu. Jo? A on je neuvěřitelný jako survivalista v tom, že on se vždycky tomu prostředí přizpůsobí tak akorát, aby toho dělal co nejmíň, ale aby přežil. Jo? Ale neudělá nic navíc. Ale jakmile ho vlastně donutíš, tak on jako vlastně přidá. A na tomhle se to vlastně hrozně ukázalo v té Indii. My jsme mu vlastně všechno, on nezařídil nic. Jo? A jediný, co měl udělat, že nám měl poslat pas, který byl, on byl v tom Vietnamu, měl si pořídit druhý pas, měl nám ho poslat poštou, my jsme mu měli vyzdit víza, on to neudělal, teďka do Indie byla víza on arrival, že když přiletíš, letí to na letišti, on stejně nepřiletěl, potom začal konečně vyřizovat, to je přesně v tom seriálu, tohle to všechno, vím, co vím, a, no, a my jsme nevěděli s ním a Vojta v té době čekali to první dítě, teď si jim narodilo druhý, mimochodem. Hodně zdraví, tak, paráda, super, držíme palce. Lojzík, myslím. A poslouchali jsme knihu Nevýchova o tom, jak se... My jsme poslouchali hlavně já se Zdendou, protože on vždycky usnul. Jo, a pak se ptal, co tam bylo. Jo, takže my jsme byli se Zdendou... Zdenda dítě nemá, já mám dítě velký, ale byli jsme oba nabrýfovaný, jak se starat o malý děti. Jo. A Vojta se vždycky probudil. Jo, a takhle jsme opravdu strašně dlouho poslouchali tu audioknihu. A ta paní tam říkala zajímavou věc a okolo vlastně týhle myšlenky se to celý točilo, ten systém. Že to dítě, když cítí, že to je zájem toho rodiče, tak se na to vyprdne. Jo, když to dítě cítí, já jsem teda testoval pak na nejce, furt to nějak neumím navlíknout, ale jako, a mělo by to teoreticky fungovat, jo. A možná u těch menších to funguje líp. Takže když jako chceš, aby něco udělal, tak vlastně o to dítě musí mít pocit, že ono to potřebuje, jo. A já říkám, tyjo, hele, to je vlastně problém s Radkem. To je Radek. On celou dobu ví, že my stojíme o to, aby přiletěl, a my vymýšlíme mu letenky, vízum, jsme mu zařídili tohle. My na něj musíme uplatnit ten systém na výchovu toho tříletého dítěte. A normálně se Radkovi řekli, hele Radku, existuje pouze jediný místo, kde naprosto přesně víme, kdy tam budeme. A to byl výjezd z Číny, protože Čína nám to naplánovala. To byl fakt jediný pevný bod. A tam jsme se nakonec potkali. A my jsme řekli Radku, no ale bylo to nakonec tak, že jsme řekli Radku, buď na těch hranicích, a my ti potom zaplatíme letenku, vízum, lístek na autobus, všechno, ale musíš tam být a my ti nedáme ani korunu a už se o to dál nestaráme. Prostě jestli tam nepřijedeš, tak tam nepřijedeš, my ti na to prostě kašlete. A on tam fakt přijel potom. Jo. Jako se teda na ty hranice až do prvního města, protože na hranicích pak říká, že jaká mešita a záchod a že tam být nechce. Jo, ale jako opravdu přijel. Opravdu na toho Radka pomohla, to se vracím k tomu, že on je fakt ten survivalista, že když mu jako ubereš, on přidá. Ale jak mu přidáš, on ubere. To je takový to, že vztahový prostor mezi lidmi nikdy není prázdný. To znamená, když ty se k tomu člověku nakloníš, tak on má méně místa i na sebe a tak tě nechá, jak to děláš za něj. A když uhraješ, tak on to vyplní, ten člověk prostě. A současně on by jako ten Mad Max dokázal si skonstruovat to auto. Ale zase teda filmový obraz. Víš, jak začíná Mad Max, že jo? Jak on tam stojí a sežere tu ještěrku. To by taky sežral, si myslím. A má tam ten bourák. A teď tam místo z toho stojí maluch. No. Akorát, vedle něho Radek akorát, a chytá Radek, nějakýho švába a ho chytí. Akorát Radek se nám v tom Vietnamu strašně vyžral, že byl takový jako hošík, takový jako hezounek a když jsme ho viděli, to než by to byl takový jako velmi slovanský ten Mad Max. Jako, situace Indie, průjezd řekou. Určitě se na to xkrát lidi ptali, už jsi to xkrát řešil a pak už prostě plný zuby, já tam vědu, já to prorazím. A ty jsi fakt naštvaný. No, protože on to tam je totiž strašně vtipnej, že to, co mě daleko víc štve, než že utopil to auto, že to nikomu neřek a nepřipravili se ty kamery. To je to, co mě na tom daleko víc... Tebe neštve, že tam zůstal, že to není natočený. Že to, ono to naštěstí je, protože Zdenda je zkušený a reagoval blesku rychle. A Vojta je zkušený a reagoval blesku rychle. Takže ono je to pokrytý naprosto nečekaně dvěma kamerama, protože prostě Vojtovi to došlo, Zdendovi to došlo a v tom autě je ještě ta kamerka, která ta, vlastně, furt, ta, co jede furt. No. Ale to, co mě nejvíc, tam je prostě, nikomu to neřekneš, nikdo není připravený, to tam je slyšet. A to není o tom, ty jsi utopil malucha, to je to blbý samozřejmě, že utopil malucha. Ale to, že udělá takovouhle jako akční věc, a nikdo to nenatočil. Na druhou stranu je pravda, že kdyby on přišel s tím, pojďme to natočit, já bych řekl, ne, to auto bychom tam prostě zničili, neuděláme to. Jo? Takže prostě tohle je ta, úplně ta typická scéna, která vlastně vytváří ten film, je, ale to, tam opravdu, to, co mě na tom nejvíc štve, že já v tu chvíli nevím, jak je to pokrytý.
Jo, vlastně, to, pak jsem se chodil ptát z Dendy, chodil jsem se ptát. Takže ty jsi víc režisér než cestovatel. No hele, no, prostě myslíš na to furt. Já to vždycky říkám, že to, že nám schořej auta, je blbý. To, že to není natočení, že nám schořej auta, je strašný průsep. Jo, není možný, ještě se vrátím k té situaci v té řece, že ale díky tomu, že tam s tím autem vjel, že nakonec vlastně tu situaci tak vyhrotil, no, že díky ní jste to pak projeli vlastně. No my jsme to překonali na tom nákladě. Ne, ta situace je, to je strašně super scéna a je dobře, že se to stalo. Za prvý to jako udělá drama, ale hlavně to tomu divákovi definitivně demonstruje, že my to nejsme schopni projet. Jinak by se do té doby, furt by se mluvilo o tom, že to nejde. My jsme vlastně ten, protože my to tam vidíme, ty tam stojíš, teď je tam voda, vidíš, jak tam ty auta bojou, ale ty víš, jak ta kamera ubírá, že když točíš kopec, tak je vždycky menší. Vždycky, a natočit příkrý svah, aby vypadal jak příkrý svah, je problém. Všechno je prostě problém. Jo. Takže vlastně na toho diváka se snažíš přenést pocit, že to je zlý. A když tam ten Honza věl, že tam to auto utopil a ten maluch je rozhodně nejterén, tím, že má ten hnaný zadní náhod a ten motor, prostupnost je vlastně tak mnohem lepší. Mnohem lepší než u toho Trabanta, jo? Ten by se zastavil mnohem dřív. Tak on ukázal, že to nejde. Do toho je tam vlastně to drama, do toho on je úplně... Ty jsi doopravdy nasranej, takže to tam funguje. Doopravdy vlastně zkroušenej, fakt jako je z toho smutnej. A to ano, to tam je taky. No, takže, ano, takže, ano. Takže ta scéna je strašně skvělá a to je přesně o tom, že ten tým, když se na to někdo ptá, protože já dělám jako i pro firmy akce, a oni se často ptají, jak stavíte ten tým, a já říkám, no hlavně to nedělejte jako my. Jo, protože my vlastně ten tým záměrně stavíme tak, aby generoval vlastně ty problémy a ty historky. To znamená, že je to obrácený postup, než když stavíš jako, já nevím, posádku na let na Mars, kde hledáš ty nejlepší, nejspolehlivější, tak prostě tady vlastně to sestavuješ z dostateční sestavy pitomců, který ti vytvoří ten příběh. Jo. Takže stejně jako to auto vlastně generuje příběh. Takže ten Honzík vlastně tím, že on je vlastně takovej, on byl naprosto neskušený, on byl do té doby nejdál v Krkonoších a současně je to obrovský srdcař. A věří tomu maluchu a tohle, tak vlastně tam za člověka, který je natolik jako na jednu stranu nezodpovědný, že tohle jako udělá. Jo? A vlastně bez toho by to jako nefungovalo, ale vlastně vzít tam kluka, který byl do té doby nejdál v Krkonoších, není logický. Jo? Stejně jako ten náš Lukáš, jo? Ten náš Intoušek. Ten byl skvělej v tom, že jemu když bylo blbě, tak mu bylo blbě ze všech nejvíc. A on na toho diváka to dostane, zatímco my, když tam jedeme, jsme tady v malých 5000, to je sranda, tady už jsme byli v Andách a Marek říká, a rekord, udělal jsem rekord. A Lukáš tam sedí, teďka na něm vidí, že to je vysoko, že je mu blbě a to potřebuješ vlastně. Jo. Takže přesně tohle, ta scéna s tou řekou, ten casting v uvozovkách, protože on to zase neprobíhá úplně tak, že bychom dělali konkurs, to se prostě nedá. Vlastně zafungoval, jo. Takže to je strašně dobře, že to ten Honza udělal. Byť je to strašně blbě, protože on tam mohl dole něco urvat na tom autě, prostě ty Indové tam byly pak utrhaný, prostě táhla ručník brzd a takovýhle věc, jak oni to táhli po břiže. Ale vlastně, kdyby on tuhle botu neudělal, tak ta scéna, teď je to v traileru všude, já tam na něj řvu, to auto, to mi ho tam rveme ven, teď se tam valí ta řeka, teďka jak ta voda teče, protože tam té vody bylo hodně, tak teče přes ten motor, přes ten wave, se to valí ta pára, všechno to vlastně strašně funguje, ale nikdy, protože se o ty auta doopravdy reálně bojíš, bys to neudělal jako zahranou scénu. To máme strašnou nevýhodu proti Top Gearu nebo Grand Tour, který vlastně si můžou dovolit to naprosto všechno zlikvidovat. Oni tam prostě nejedou s tím, že jedou opravdu na doraz, protože tam je ten štáb, je tam nějaký zázemí a oni si vlastně můžou dovolit ty auta jako hrát za hranu těch jejich možností. Jo. A když to prostě utopí, když to jako schoří, tak je to vlastně, což já je úplně chápu a závidím jim to na jednu stranu, jo. Ale na druhou stranu bych to nechtěl dělat, tak jak to dělají. Jedna věc jenom krátce k té partě a k tomu týmu. Pánové z divadla Jary Cimrmana celý dlouhý roky spolu jezdí na dovolenou. Tam ta parta fakt funguje. Potkáte se vy někdy jako parta i mimo cestu? Jseš tak jako nasycenej tím, že, protože vlastně to je jako kdyby byli Cimrmani půl roku na té dovolený spolu, jo. Ono to je právě strašně dobře. Co na dovolený? Oni ještě půl roku, kdyby furt hráli Jo, ono něco jiného, když se potkáte a jdete domů, teď oni se asi, jako co vím, tak se alternovali, takže tam furt nejsou všichni spolu. A takže seš tak jako udovolenovaný. Ale je dobrý, že ty lidi se vždycky všichni jako spolu baví, jo. Že prostě, jo, a třeba Aleš, který byl stále jenom v Jižní Americe, si koupil tu naši knihu a my jsme ho tam objevili. A já mu píšu, hele, to já bych ti dál. A to já jsem nás chtěl podpořit. To je hezký. Jo, takže potom, když jsme ho tam, když jsme mu to balili, tak on tam byl ten Karel, ten malíř, který maloval vlastně tu obálku, tak mu namaloval na karton Trabanta, dostal tam jako dáreček. To je hezký. Ale je fakt hezký, že on opravdu, i když nemusel,
Tak to jako udělal. Tohle je pěkný, tohle je moc pěkný. Ale důležitá věc k Top Gearu. Neskusil jsi je skontaktovat? To asi jako taky by to ale je by to jako historka mohlo bavit, jako že existují takové patka, podle mě oni věci vůbec vědí, že existuje nějaký Česko, že jo. Ale víš, že existují Trabanty. No to asi jo, no. Jo? Já myslím, že jim jako je ukradený vlastně z jaké by to bylo země. Ale oni jsou prostě tady, že jo, to je. Aniž to neskusil. Ne, to prostě, vůbec. Ne, to prostě jim dát jenom vědět, že prostě. Já si myslím, že to jako oni jsou totiž i produkčně postavení úplně jinak, že jo. Oni opravdu to mají vymyšlený, naplánovaný, vlastně ten jejich styl stojí vlastně na obrovsky pečlivý přípravě, kterou vlastně předtím udělají. Navíc oni jsou skvěle sehraný, že jo, všichni tři. A vlastně to stojí na úplně něčem jiným. Jako, já bych strašně, ne, že bych chtěl být v Top Gearu vidět, já bych hrozně chtěl být u toho natáčení. Já bych strašně chtěl být od začátku přípravy té epizody až do toho závěrečného střihu u toho a vidět, do jaký míry oni tomu nechávají volný průběh a vlastně jedou na improvizaci, to určitě dělají. A do jaký míry je to dopředu vymyšlený? Ono ten, promiň, mluv. No, že tohle mě by se strašně líbilo to jako natáčet. Jo? On totiž ten produkční proces realizační u Top Gearu je velmi podobný, jako třeba když Attenborough točí Planetu Zemi. No? Jo, tam vlastně ten pracovní postup je téměř identický, akorát produktem je jako něco odlišného, ale on, když to všechno vezme do důsledku, tak i ten obsah, když pominu jako typ emocí, které to budí, ale mechanismus, jak to vzniká, je velmi podobný. Jo, my jsme analyzovali ne Top Gear, ale to Long Way Round, jak jeli na těch motorkách vlastně kolem světa, ten Ewan McGregor s Charlie Bormanem, to je vlastně poslouchám. To je 2005. rok, to byla vlastně pro nás největší inspirace. Oni mají třeba minule jste viděli vždycky na vteřinu stejně dlouhý. Mm-hmm. Jo, a já vidím, jaký já s tím mám problém. Nám to vlastně péruje, tadyhle ten začátek. A to prostě vidíš, že se řeklo, že příště uvidíte, nebo minule jste viděli, má 20 vteřin. Dostal to střihač a vyrobil 20 vteřin. Jo, když to, my nejsme schopni týhle tý jako strojový preciznosti no, vlastně. X takovýchhle věcí je hodně otázka přísné kázně. No, když bys prostě měl, že přes to nejde vlak, tak taky to zvládneš. To jo, jenomže vlastně já si opravdu u nich myslím, že oni reálně to někomu nechají udělat. Že ten tým je jako veliký a někdo si sedne na tu minulou epizodu a dodá to. A jo, to je slot. To... Podobně jako se dělává a dělávalo vždycky, dlouhý desetiletí a platí to do dneška, že prostě velký režisér, já nevím, Scorsese udělá film, ale přijde úplně jiný režisér, který na to udělá trailer. No, protože ten si z toho vytáhá jiný takhle emoční věci. Prostě. My jsme zjistili, že máme buštu, že jo, to je takový střihač trailerovej. My nevíme, jak se dělají trailery, my to neumíme. My jsme zjistili, že to neumíme. Mm-hmm. Jo, prostě dostat do toho tu trailerovatost je tak strašně těžký, že a my je to těžký, jako neumíme. Je to disciplína jo. Sama osobně. Takže si prostě myslím, že tyhle ty velký produkce na to mají jako lidi. A hrozně by se mi to líbilo jako vidět. Jo. To tak je. Jo, zatímco u nás, minule jste viděli, stříhá ten střihač, který dělá tu epizodu. Jo, což je třeba 5 lidí, jo, prostě na celém tom seriálu, jo, který vlastně já se snažím to udržet jako pohromadě, ale je to vlastně, mně se to strašně jako líbí, ale je to v úplně jiném budžetu, že jo, to se pohybuješ, mně se rozdělí bylo, když měli jsme tehdy, když byla Afrika, tak to byl jeden z nás velkých úspěchů, já ten reflex bohužel nemám, vyšla dvoustránková recenze, která strašně chválí a začínalo to s rozpočtem menší než je marketing jednoho dílu Top Gearu, natočili český Top Gear, jo, že vlastně tam jsi úplně někde jako v jiných sumách, jo. Kdyby v poslední výpravě nehrál jednu z hlavních rolí Čeněk, tak by výprava trvala díl? Asi jo, ale my jsme toho měli tak strašně plný zuby. My jsme na ty Himalaje, my jsme vlastně, to si málo kdo uvědomil, my jsme vypustili Pan American. Ježíš, jak se jmenuje, v Tadžikistánu ta cesta. Pamír Highway. Jo, my jsme původně po ní měli jet a když jsme sjížděli dolů z těch Himalaje, já jsem říkal, už nechci vidět žádný posraný hory, prostě ne, a už nejedem do žádných hor. Takže my jsme vypustili tu Pamir Highway a je možný, že kdyby jsme jako nemuseli stíhat toho Čeňka, že by na to téma proběhla jako širší diskuze. Mm-hmm. Jo, ale takhle jsme se prostě shodli, že bylo musíme to stíhnout Čeňka a už nechcem vidět nic většího než je Říp, jo. Takže vlastně, ale je možný, že by vlastně nebej tam ten Čenda, tak se to vlastně jako řešilo. To je mimochodem hrozně hezká věc, kterou jsme podle mě nikdy neřekli. My, když jsme jeli, tak já jsem se strašně bál, my jsme přesně dali termín, kdy vyjedeme do Česka, to bylo nějaký pátek, a já jsem se strašně bál, že to nestihneme. Takže my jsme normálně valili Ukrajinou a valili jsme až do Lvova, kde jsme byli asi o 3 dny dřív. Na tajňačku jsme se zavřeli v Belově, chodili jsme na kafička a užívali jsme, to je neuvěřitelný kavárenský město, neskutečný město. A viděli jsme si ten 3denní buffer. Že kdyby se mělo něco s tím autem stát, tak od toho Lvova je to, nevím, na tu ublu, ne, 200 km, 300 km, je to kousíček.
že se to stane těsně před těma hranicema a už vlastně, když tak někoho poprosím, aby pro nás na tu Ukrajinu dojel a vyzvedl nás tam, prostě. Ale vlastně my jsme normálně, vlastně, co se týče toho času a i kvůli tomu Čendovi, strašně valili. Ono tam nebylo co točit, jo? To byla jako hrozná výhoda, že jsme neměli takový ten pocit, jako to musíme natočit. Dojeli jsme do toho Lvova a tam jsem opravdu, a já jsem normálně na Facebooku, jako jak jsem nechtěl lhát, tak jsem strašně mlžil o tom, kde jsme, jo. Jako, my jsme tady na Ukrajině a tohle to. Takže když se na to někdo ptal, takže my jsme to jinak jako moc, my jsme máme výhodu, že my vydáváme vždycky ty galerie zpětně. Takže my jsme zpracovávali předchozí fotky, mělo tam co vycházet, že to my vždycky někam přijedeme, tam si sedneme a všichni makají, jo. To je další věc, která si spousta lidí jako neuvědomí, že my když zastavíme, tak se začnou editovat fotky, psát články, prostě. Zdenda na té cestě střihnul dva videoklipy, jo. Takže všichni strašně. Do toho se ten videoklip třeba nahrával, to třeba taky málo kdo ví. Máme ten jeden, co složil Marek s Markem, a druhý máme vlastně cover Hacinské Šífu. Který se vlastně, to byl první skupinově složený text, kdy jsme všichni vymýšleli ty verše. A potom to naspíval Lukáš s Vojtou, jenomže Lukáš je sice herec, ale není zpěvák. Jo. Takže to vlastně, jako bylo, to já jsem poznal, že to zní divně. Takže normálně nakonec to dopadlo tak, že Zdenda střih ten videoklip, jsme zjistili, že ten zvuk moc nesedí. Takže my jsme normálně v Rusku dojeli na nějakou louku. Tam se postavili dva trabanty, mezi ně se natáhla šňůra, na to se pověsil Markův USBčkový mikrofon, který si vzal s sebou. Duranský Marek, ten hudebník. A kluci normálně nahráli tu zvukovou stopu znova. Oni tam ještě do toho cvrkali cikády, tak to museli jako přeřvat. Ale ta zvuková, a to jsou spousty věcí, které nejsou jako vidět. Ta zvuková stopa, co je v tom Volej tam lej, jak jsme to pomenovali, tu písničku nebo ten cover, je dotočená zpětně na střižený klip, kdy vlastně kluci to tam normálně to běželo, slyšeli ve sluchátkách vlastně jako příposlech toho původního tracku a drželi to tempo a nahrávali to, plus třeba Marek solo, tam je takový to chč, takový to tamburinka, tak on nahrával tady ten track zvlášť. Aby se to vlastně celý složil, že my jsme normálně zastavili na louce v Rusku, udělalo se tam improvizovaný studio, jeli jsme co nejdál od všech jako lidí, a oni nahráli tu stopu, Zdenda to pak dostříhal, sesadil to celý dohromady, protože ono to nesadilo všude, takže on jim to musel nasadit do pusy a teprve pak to šlo ven. Hele, to množství téhleté práce, která s tím souvisí, určitý procento lidí, nikomu nechci šahat do svědomí, to asi když tak řekne každý sám, jako mentálně nepřipustí, že zatím je tolik práce. Ale jim to nechceme ani dovolit, jo. To je trošku zase naše. Ty chceš to držet v tom, že je to vlastně. My vlastně jako nechceme, aby to bylo vidět. Ono má působit jako lehce. A nemá to být o tom, aha, litujte nás, to, podívejte, jak tady dřeme, jo. Není stejně jako třeba před tou cestou, je spousta různých příprav, řízení a vlastně my nechcem, aby to jako. Takže když za tebou přijde člověk po přednášce, to se určitě děje, je, to je bezvadný, my s klukama jsme teďka koupili trabant a my pojedeme taky, tak ta tvoje snaha je, jeďte, je to skvělý. A netočte film žádný hlavně. Každému to říkám, netočte film, jestli nemáte opravdu obrovskou vůli. Dělat ten film, nedělejte ten film. Užijte si cestu jenom. Přesně, jenom se s tím prostě otrávíte, zatížíte a pak se mi vracejí i ty lidi. No, my jsme to zkoušeli, měli si pravdu. Jo, protože oni něco nikdy nastříkají tou kamerkou, pak jim to nejde střihnout, jo. Pak to dopadne jak Tatra kolem světa 2 a je to naprosto strašidelný seriál. A to tam měli kameramany. A to je prostě něco tak neskutečně špatného, jo. A to prostě nefunguje samo. To prostě není o tom, Že jako máš kameru, jo? A když na to nemyslíš, a to je přesně to, co si. To je zase otázka, jestli jsi víc cestovatel nebo režisér, jestli cestujete pro to, abyste mohli točit, anebo točíte, protože cestujete. Ale mě to vůbec neuráží. Já vím, že to neuráží, jo, jenom sám si na to nejsem schopný odpovědět, ale naopak jsem ale strašně rád, že jsem se naučil. Ty jsi na to odpověděl. Ve chvíli, kdy máte projet řeku v Indii, a tebe v okamžiku, kdy jsou ohrožený auta, je ohrožené auto, maluch, tak tě nejvíc štve, že to není natočené, tak to je odpověď. Jo, jsi víc režisér, než cestovatel. To bylo jako i v tom Pacifiku. My jsme, to totiž celý vzniklo tak, že my jsme chtěli se projet pro té pláži, ale aby se to natočilo, tak samozřejmě museli ty kameramani ven. Takže se vymyslelo, že se udělá jako vžum a oni to natočí a pak pojedeme dál. No a prostě, a oni ty auta se trochu bořili, protože jsme pitomci nevěděli, že když podhustíme pneumatiky, prostě jsme v tom neuměli chodit. Tak měl Aleš nabrat Danu, kameramanku. A nějakým kiksem ji nenabral. To znamená, že my jsme tam dojeli, otočili jsme se, měli jsme jet zpátky a Markovi zdechla java. A to byl ten kritický moment, že jsme ho tam nechtěli nechat, že jsme zastavili všichni, ty auta začaly bořit a do toho se začala valit ta voda nahoru. A já jsem strašně, a my jsme měli problém se na ně dořvat.
A oni nevěděli, co se děje, že jo? Oni prostě z dálky si to nepoznali, jestli ty auta topí. Zase díky tomu máme parádní obrovský celek. Jo, ty autíčka jsou strašně daleko a tam se na něm valí ten oceán, což je jako bomba. Ale nebyl tam ani jeden kameraman. To znamená, že já jsem byl fakt jako ve velkém stresu, že se topí auta, ale to, že to není natáčený, na to jsem myslel celou jako dobu. Jo, takže vlastně, když tam přiběhla Dana, jsem říkal, jo, dobrý. Jo, jo. Jo, takže vlastně třeba ta strana nemá zatočený, nemá ale žádný... Tím pádem, jestli jsi to nevěděl, tak teď už máš odpověď na to jasnou. Prostě, jo. A znovu, já když o tobě říkám, že bys právě mohl udělat výlet na Bystřici, do Bystřice pod Hostýnem a klidně by z toho vznikl úspěšný film, tak to nemyslím jako urážku. A to já uznávám, jako, že to jo, že prostě to cestování je v podstatě jako mizanscéna, to je prostor, to je projekce, na kterém teprve se odehrávají tvé to příběhy. Rozhodně, ale stejně tě to furt baví, že je to doopravdy to cestování, ale myslíš na to. To je jasný, ale mě to strašně... A dostane to člověka do úplně jiného napětí. Hele, to už takováhle blbina, jakože internetový povídání, tím, že teď je živé, tak já má pro nás mnohem jako jinou jako mentální investici, no? Než kdyby to bylo, hele, až to pak dotočíme, to se střihne, no, tohle bylo blbý, to tam vyřadíme, tak je to jinak. No, jasně, a to ta cesta jako určitě, akcentuje, ta to zvýší tady tohle. A navíc všichni jsme dřeva, takže se to musí jako natočit. Jo? Nikdo, jako, my sice přijď znova děláme, jo, když si uvědomíš, že ta scéna nezačíná. No, ale přijď znova je těžká disciplína. Je, ale musí ve chvíli, kdy to je, hele, uděláme jenom dlouhý záběr, jak jdeš, to je herecká dovednost, no, chůze třeba, no, chodit. Nebo dovednost jíst před kamerou. Jako v pohodě tě točíme, že jako v pohodě jíš a teď člověk začne blbě dýchat. No. Špatně poliká, najednou to nejde. Jo, takže jsou tam, jako, to, a já jsem hrozně rád, že jsem se to naučil, protože mě obrovský jako naklopl to Long Way Round, na mašině kolem světa se to myslím jmenovalo, už to šlo u nás. A my jsme ale točili tu Hedvábku, tak jsme mysleli, že budeme jako, se to bude dít a to se bude točit. A já vlastně až s obrovským odstupem, když jsem pak viděl nějaký ten další jejich film, to bylo Long Way Down, tak jsem si najednou uvědomil, kolik je zatím práce. Ta plavnost najednou za první mi zmizela. Mě lidi nesnáší, když se mnou koukají na filmy. Protože já jako... Ty dekoduješ ty věci. No, já to, a kazím jim to. Jako kazím. Moje Janička, ta se mě chechtala roky. Kazím. Má to řešení. Udělal jsem z ní střihačku a teď už to děláme oba. Mají tam blbý pozadí, člověče, že jo? A to, že vpředu se dva chlapy mydlí, prostě to je druhá věc, ale... A že tam mají špatný světlo. Ale víš, co je pro mě, že tohle řešíš uporna. Tam byl skok přes osu. A ty si říkáš... Počkej, teď to nesedí, ty strany obráceně. Skok přes osu. Ta holka, oni museli... A teď si říkáš, ježišmarja, jo? Teď mám myslet na jiné věci. Jako to je prostě... Jo, ale jako jsem za to rád, protože my jsme si fakt mysleli na té Hedvábce, že to jen tak budeme točit. A pak teprve jsme, třeba byla obrovská rada a já bych doteďka chtěl té režisérce strašně poděkovat, nevím, kdo to byl. My když jsme měli premiéru Jižní Ameriky v kině v Aeru, tak tam byla nějaká paní prostě a já prostě tam bylo milion lidí. A ona říká, bylo to skvělý, mně se to strašně líbilo. A jediné, co mi nesedí, je, že vy se otočíte na kameru a mluvíte do té kamery, bavte se o to mezi sebou. Mm-hmm. A to byl asi nejsilnější jako rada a input, jaký jsme dostali. Kdyby jsme opravdu se teď už naučili, že když se má něco řešit, tak se tam prostě přivede. Za první se to neřeší dokavať, protože to neumíme zahrát. Jo? Mm-hmm. Takže když se má něco řešit, tak se to nesmí řešit. Dokud nejedou kamery. Ale teď už to opravdu děláme tak, že i když že nikdy to ne, nebo pokud není fakt nouze, někdy to je, že se prostě musí. Hlavně, když sedím jako já vedle z Dandy a není to jak vyřešit, tak se snažím bavit jako spolu. Protože to funguje daleko filmověji. Jenom samozřejmě musela taky, že bacha, koukám, že jsi dnes opravdu unavený. No, tak to, to jsem. No, to, Dane, bylo to těžké. Právě proto, bylo to těžké. Právě proto se to nesmí předtím řešit. Jo? Protože pak už jsme v prdeli, protože se jako opakujeme. Po druhé už to nejde. No? Jo, takže, to mi jako, takže se to jako opravdu jako řeší. A třeba byl obrovský pokrok, když jsme dali dozadu Vojtovi, jak sedí vzadu v tom Trabíkovi, jeho kameru. Mm-hmm. Protože najednou to byl jako fakt dialog těch tří lidí a taky se to hrozně posunulo. Jo, byl schopný vlastně udělat najednou celek. Jakoby, že jo? Dívám se na otázky, co nám tady vyskakuje. Nějaký okamžik z výprav, který byste chtěl prožít znovu? Vykátit? Že ti většinou lidi tykají? Tykají mi a já jim proto všem vykám. Protože s tím mám opravdu jako problém v tom, že sedíš někde, teď nesedíš, protože všechno zavřený, ale normálně sedíš někde v kavárně. Čau, Dane! Jo, jasně. A ty nevíš, jo, a já si nepamatuju. Čau, Dane, já tě znám. Dobrý den, ale já neznám vás. No, to nevadí, ale já tě znám. Že to je takhle dobrý, jenomže já si nepamatuju lidi. To znamená, že já nevím, jestli ho znám. Jo, takže hra to nejde. A teďka to, takže já vás a teď se snažím z té jako komunikace zjistit, kdo to je. Jo. A proto já i třeba na tom Facebooku, a teďka lidi jsou naštvaný, že jim vykám, jo? Že chtějí si se mnou jako kamarádit a já jsem je viděl na nějaký přednášce. A já si to nepamatuju, že? Jo. Takže já jim jako vykám a vlastně si jako vážím toho, když mě někdo jako vyká. Takže? Jo, že vlastně protože... Nějaký okamžik z výprav, který byste chtěl prožít znovu? Hele, to jako...
takových jako hezkých míst. Oni jsou to většinou jako takový ty euforický momenty, tím, že jsou jako euforický. Jo. Solná pláň? No, Solná pláň, nebo výjezd i na ten vrchol. Jako... Co je zajímavé, nebejvají to ty samotný konce. Hezký je výjezd na vrchol, jestli myslíš teda Jižní Ameriku. Ne, myslím ten vrch teďka v Andách, v Himalajích. Já jsem myslel právě v Andách, že se mi líbilo, že to tam vlastně nehrotíte. No tam my jsme... Že to zůstane tak jakoby prázdný a já si tam, no tam můžu to taky říct jako... Žádnej rekord v těch jako... Andách to jako, ale tak ani... Tam, je to, tam to nehrotíme proto, že my jsme vůbec nevěděli, jak jedeme vysoko. Mm-hmm. Jo, my jsme měli papírovou mapu. Tam vlastně Marek jediný si to užije. Marek no, Svobodník v těch záběrech si to jakože... Ale my jsme měli papírovou mapu a tam vždycky byl v průsmyku takový jako dvě závorky a vejš. A tady ta čárta, tady to nebylo na té mapě namalované, že my jsme mysleli, že to není tak vysoký. Mm-hmm. Že my tam vlastně vyjedeme tak jako omylem. Jo. Jo, a vlastně, zatímco v těch, takže tam vlastně, a myslím, že bylo blbě, že jo. V těch Himalájích jsme opravdu šli na to, uděláme těch 5000 a dostaneme se tam. A byl tam vlastně strašně dojemný okamžik, kdy ten babu fakt nejel. My nevíme doteďka, co s tím motorem bylo. On prostě jak měl zítkej vzduch netáhnul. A my jsme ho jako nechali jet vepředu to auto. A fakt to bylo jako hezký, jak ten Trabí, jsme byli taková trojuhelní, že tam někdo nejel proti nám. A ten Trabant jel jako první, ten, který to jako nejmín dával. A fakt si jako vyjel nahoru a i tam mi to přišlo dojemný, jo. Jako, jo. Ale vlastně to nejsou ty, třeba ten dojeli jsme na nejjižnější bod Afriky. Hm, tak jo, tak jako, to kupodivu nefunguje, když je to uvnitř, jo. A samozřejmě jako, jako naprosto neskutečný věc a to už nikdy nezažijem, si myslím. Byl ten příjezd vlastně do toho, do těch Čech na konci. Tady se povedl teda úžasně. To bylo neuvěřitelné, kdy opravdu od slovenských hranic až po tu Prahu furt stále lidi kolem silnic. To bylo neuvěřitelné. To kor vlastně v době, když máš všechno online, že jo, všechno můžeš sledovat online. To bylo a ještě ta kolona, která za náma jela, že jo. Ano, a teďka to bylo ještě tak, že ty lidi málo kdo s náma přespal a ta kolona se vždycky ráno obnovila. Jo, my jsme dojeli, přenocovali jsme a tam s náma zůstalo pět prostě odvážných. Vyjeli jsme a a večer prostě dělá obrovská spousta lidí. My když jsme přijeli na Rohlenku, tam nám půjčili teďka, mám z toho černý svědomí, tam, byl, tam je sat vlastně pod tím, jak se jmenuje ten kostelíček, co z něj Napoleon vel, takový nějaký cizí italský slovo. A pod tím je sat. No a my jsme tam přijeli, Ika tam přijelo to, a byl mé Woodstock. Všude auta, všechno podupaný, my jsme říkali, hlavně jim nevolme ty stromy. A všichni zmizeli do rána, jo? A ráno tam najednou bylo zase spousta lidí. A takže to bylo jako, když stojí na mostech lidi a jako mávají ti, to je krásný. To je jako neskutečný, jo? A to... Já jsem viděl ty záběry a víš, na co jsem si vzpomněl? Na film Americký sniper. To jsem neviděl. Ten právě končí, oni toho, teď teda udělám spoiler, kdo se to neviděli, tak bacha, ty byly spoiler. Až takhle zamávám rukama, tak už tam spoiler skončil, ať se můžete vrátit, zacpěte si uši. Oni na konci, to je sniper, který přežije všechny války, všechno, zachrání všechny možný lidi, skutečný příběh. Já vím, pak ho zabili. A na konci ho zabije v Americe americký veterán, protože on se pak velmi jako zapojil do jako pomoci válečným veteránům. A celý ten film končí reálnýma dokumentárníma záběrama, jak vlastně jede ten průvod, který jako ten jeho pohřební průvod a v celé, po celé Americe jsou prostě lidi, kteří stojí na mostech a mávají mu. A to si moc neužije, když jsi mrtvej, že jo? Ale jsem viděl tohle, u tebe ty záběry, říkal jsem si, ty, to je to samý. To jo, ale to je neuvěřitelné. Podle mě si to víc užiješ. Když jsi mrtvej, tak tě to podle mě to tak nebere. To není ono. A to bylo fakt jako, to bylo fakt jako krásný. To bylo jako to, a to je jako, to bylo, to se jako nedá jako zreplikovat. A to mě dojímají i premiéry, jo, když vlezeš do toho sálu. A seš, že budíš? Ne, to ne, ale jako jsem rád, že to funguje. Říkám, jo. Jo, jo. A bulej ty lidi právě. Jo, když přijde. A ty podívej, oni bulej. Ne, já jsem byl úplně nadšený. Teďka nebudou, ale teďka zjistí, že se to může, že to hraješ. Ne, ne, tak jako ty chceš, má fungovat, jo. Ale třeba mě se strašně líbilo, cože bulej, že jo, ale když se objeví miminko, že jo, tak jako... Ale tam byli dva kluci a ty na to koukali, jak já kdysi na Vinetu a prostě. Jo, jo, jo. A říkám, jo, to je dobrý, jo. Takže vlastně do toho kina se chodíš koukat na ty lidi, že jo. A když ty lidi dělají to, co jsi si jako přál, aby to fungovalo. Že to funguje tak, protože jak to plánoval. To je prostě o té komunikaci, tak to je jako dobrý, jo. Jo, jo, jo. Hele, já mám, na tebe jsem měl udělanou přípravu, já ti přečtu, no už tam moc toho času nezbývá. Zhrnutí historek, to jsem chtěl, ona, jo, to aby se udělal, stalo. No. Pak se z toho nic nestalo, ale něčeho bych se dotkl. Mám tady nesnesitelný Dan obchodník, Dan do téže řeky, to jsme se bavili o tom, že bys jako znovu vyrazil na cestu, Dan manžel a otec, to jsme tak zhruba probrali, Dan hračička a pracant. Tak počkej, já bych nerad přišel o nesnesitelného Dana. Hele, já si myslím, že to je prostě, jako, já se hrozně jako vstekám, ale myslím si, že bych byl nesnesitelný, jako doopravdy, jak si spousta lidí hrozně z těch filmů myslí, tak by ty lidi se
mnou nikam znova nejeli. Je... Stejně jako by nepokračovali na těch motorkách dále. A já jsem s tebou i zažil několik debat, kdy jsme se jako názorově přeli a musím teda říct, že jsi schopen naslouchat názorům ostatní. Takže to je velká věc, která způsobuje nesnesitelnost, když ten člověk je zabedněný a neposlouchá nikoho. A ty ten blbej rys nemáš. Ty posloucháš. Říká, počkej, a jo, tohle máš pravdu, tohle funguje, ale jo, moment. Tady si myslím, že to je jinak. Takže s tebou ta debata se nikam posouvá. Ale spousta lidí tohle nevydechává stejně, když já jim neuhybám. To jsem zjistil, vy nerespektujete názor druhých. Já říkám, na tom, co vy říkáte, já nevidím nic, buď pravdivýho, nebo smysluplnýho, takže já vám jako neuhnu prostě, jo. Tak on je totiž velký zmatek, a teď se teda přesouváme asi do Facebooku a do tvých diskuzí facebookových, že je velký zmatek jako v dnešní době a v obecném prostoru, co je lež, co je pravda, co je názor, co je domněnka a co je pocit. Říct fragrantní lež a říct... Nech mě to říkat, protože to je můj názor, mám na něj právo, tak to je manipulace, to je kravina. Já jsem totiž hlavně zjistil zajímavou věc, že já vedu ten dialog, si myslím, velmi intenzivně. A spousta lidí nevydejchá to, že jim odpovídáš. Já jsem normálně zjistil, že spousta lidí do těch diskuzí nechodí proto, aby se s nima bavil. Oni tam přišli něco plácnout a tím to mělo skončit. A ty jim odpovídáš a začíná je to jako iritovat. Uh-huh. A vy nikdy neustoupíte. Jako, já říkám, no vám neustoupím, protože myslím, že to je úplnou pičovinu, prostě. Sorry. Jo? A teďka ty lidi vlastně by byli daleko spokojenější, kdyby ten dialog jako neprobíhal a nešli tam s tím dialogem, ale já tam jako s tím vlastně, že ta diskuze proběhne, jako jdu. A spousta těch lidí prostě, když někdo mi říká prostě Trump měl vyhrát volby a on byl zmanipulovaný. Já mu říkám, ne, to je kravina, tady máš tohle. No jo, ty to prostě s náma nejde diskutovat, vy prostě furt jako... A říkám, no tak jako o tomhle se jako nebudu s váma diskutovat. Prostě, když, jako, když je nějaká objektivní jako, když je to věc, která je jako nějak daná. Takže a to spousta lidí jako a takže na té cestě jako já se s těma lidma jako hodně bavím a jako hlavně oni poměrně záhy všichni zjistějí, že ono to vztekání jako nic moc jako vlastně, že to je takový italský, jo. Ale vlastně se jako nic neděje a třeba na té cestě opravdu funguje, že ty lidi, že se jako zhádáme a za 5 minut je to v pohodě. A je to daleko lepší, že se ty lidi jako zhádají. Hlavně, totiž jedna věc je hádka ve smyslu chci ti ublížit, řeknu ti něco, co ti nikdo neřekl a bude ti zle. To je špatně, to je jedovatý. Ale hádka ve smyslu, já jsem přesvědčený o tom, že nejlepší pro naši spolupráci je toto, ale ty to nechápeš, tak kurňu, poslouchej. Ta je smysluplná. Takže vlastně námi tam nemáme, nikdo tam nebyl nikdy jako uražený, nebo jako že já s tebou nemlavím a tohle, jo. Takže vlastně si myslím, že ta nesnesitelnost, jako, to se blbě jako hodnotí, jo. Ale myslím si, že kdyby to bylo tak strašný, tak mi ten jako tým nedrží. Jo, teď oni se od Jižní Ameriky se to přelejvá, velká část té posádky se vlastně jako přelejvá, ať je to ten Vojta, a vlastně přišel v Austrálii, jo, ale ať je to ten Zdenda, ať je to ten Radek, ať je to ten Marek, jo. Jo. Takže vlastně tam to jádro, který, co jsem říkal, naši známí pitomci, tak tam jako drží, jo. Mm-hmm. Takže si myslím, že to jako... A v těch diskuzích je to prostě tak, že já jsem jako neústupný. To je jako pravda, jo. Ale pokud někdo je schopný to jako odargumentovat, a spousta lidí hlavně často nechápe, jako co chceš jako říct, jo. Protože třeba teďka je ta aférka na Dakaru, kdy Aleš Loprajs řekl něco o těch holkách, ty holky se proti tomu ohradili, to, co on řekl, bylo fakt jako debilní, ale vlastně v rámci nějaký jako... Já jsem se kolem motorsportu pohyboval dlouho a takové věci se tam jako ozývaly, ale nepustím to do prčic ven. Prostě nemůžu říct takovýhle, jako to, že je říkám, tak je to takový, oni spousta lidí říkají, že jsou to chlapský, řekli mi to přijde spíš, že jsou takový 17-letý chlapecký, jako vymáčknul si beďárka a pak mluvil o těch holkách, jo, ale budíš, jo. Tak to se jako dělá, ale nepustím tohle přece jako ven. Jo. A ty holky se ozvaly, jo. Ale to, co mi přišlo naprosto nechutně, protože jsem se do toho vložil, byla ta diskuze, která se pod tím jejich, kdy oni prostě šili do těch holek, úplně nepochopitelně, místo aby řekli, jo, Loprajs to posrál, ale tak zase se to jako děje. Holky se ozvaly, v zásadě má jako pravdu, tak hlavně, aby se to nějak moc jako dál, jako ne. A vlastně, jo, a teďka vlastně spousta lidí vlastně nepochopila, že to, co mi primárně, jako až tak, jako i když mi to přijde, jako spíš takový smutný, že tohle někdo řekne, jo, jako takový, že je ti ho spíš jako líto, jo. Že neřeším to, že Loprajs prostě řekl nějakou debilní vulgárnost, ale jakým způsobem se někdo opře 2 16-letých holek. A říkám, to je ta pointa, to je to, co já primárně kritizuju. Já neřeším prostě tadyhle prostě řeči v kabině auta, nákladňáku, jo, já řeším to, že vy nejste schopný jako respektovat, že ty holky mají naprosto svatý právo se bránit, jo. A tím vznikají ty, to jsem chtěl říct, tím vzniká ten problém. Ta diskuze moje je vedená úplně někam jinam. A vlastně, když to tam explicitně jako napíšeš,
spousta lidí prostě začne řešit, že co, a já říkám, to mi jako, mě to jako, se to nelíbí, to, co se mezi nimi jako stalo, a chápu, jako, že ty holky se prostě brání. Jasný, já tě rozumím. To jo, a vlastně tohle je v těch diskuzích hrozně těžký, já říkám, to není ten problém, tam je totiž takový ten mechanismus, člověk není rozumný tvor, který má emoce, člověk je emoční tvor, který občas trochu přemýšlí. No. Takže tam pak dochází k tomu, že jak se tam tomu každý chce vyjádřit a každý si chce plivnout, tak ta, nechci se nikoho dotknout, ale podle mě relativně marginální věc, která si nezaslouží za stolik pozornosti, najednou kyne, bobtná, roste víc a víc. A teď ti lidi tam nahážou ty emoce, začnou se rozporovat, tak se ještě víc vytočí a už to žije. Ale je to dneska vždycky hrozně vtipný, jsou to všechno chlapy v podstatě. Mm-hmm. Jo, to prostě máš všechno, jsou to chlapi, který dvěma holkám vysvětlují, jak se mají chovat. A ty si říkáš, ježišmarja, jako. A teďka mají rádi, že je někdo pochválil. Já říkám, kdy, kterou šestnáctku potěšil, když jí pochválil pupkatej řidič kamionu. Ukažte mi nějakou takovou holku. To se prostě nestává, jako sorry, jo, jako. Vidím tvoji rozohněnost. Tvé vstupy do těch diskuzí na Facebooku, ty si nemůžeš pomoct. No, je to sport. Prostě to ne, je to sport. Je to sport. Je to sport. Baví tě to. Baví, já to tady sport. Si zgusnu a je to sport. Tak to je, fakt. No, je to prostě věc, která mě baví a současně si myslím, že ta diskuze je nutná. Nejde o to. A to souhlasím. Letět tam ano, a říct, kultivovat schopnost diskutovat. No, já jsem ze začátku, jsem do toho však jsem říkal, budu na ty lidi jako slušnej, budu. A pak normálně si, že některý lidi prostě nechci být slušný. A co děláš? No, prostě nadáváš. Prostej, no. Tak když třeba jela ta diskuze u těch holkek, tak se napsal, že to celý vypadá jako předítka malých pindíků, že by mě strašně zajímalo, co o to říkají ženský, jestli se tomu víc smějou, anebo tak, jim tak víc to tě jako... Facebook za pindíka, tě Facebook nezabanoval. No ne, ale jako, to je dobrý, řek si všem, že mají malý pindíky, jo. No což, tak což mnozí je... z nich asi měli. No jasně, ale je to měli, jako no. Útok. Jo, je to... Nejde ani tak, protože to slovo jako sprostý. Jakože to je jako útok. Představuji si, jak to skončí, my tady prostě zavřem aero, vylezeme ven a tam bude 40 strašně svalatých chlapů s malýma pérama. Ty jsi o nás mluvil, co? Jo, takže jako vlastně ze začátku jsem se snažil víc bejt na ty lidi, ale někdy jsou to prostě jako strašný. Ale jaká vidíte, ty lidi, jako třeba přesně celý očkování a covid, ty lidi si, že jako nebezpeční sračky, tam už jde jako někomu o život. Tam už nejde jako jenom o ten jako princip, jako to je lež. Tam jde o to, že to, co ty říkáš, je nebezpečný a když to bude šířit, tak na to někdo jako může umřít. Čiže ty jo? Seš z podstaty angažovaný člověk. No to jsem, no. A to, zase, to, nemíním to jako urážku, Michal Kocáb jednou řekl, když se ho ptali na to, proč se jako rocker furt spě do té politiky, tak on říkal, já jsem to, mě to samotným na mě strašně štvalo, až jsem pochopil, že to je moje součást a že s tím nemůžu nic dělat. Já prostě nevydržím, já musím. No proto, ty to tak máš? No jasně, protože mám jako pocit, že by se s tím mělo něco dělat, že? Jo. Jo, že prostě, a teďka si říkáš, hele, máš tady, ono vlastně to si spousta lidí neuvědomuje, že jo, já mám nějakých, já jen 34 tisíc těch followerů na Facebooku, ty lidi tam dřív nebyli. Já vlastně až v roce 2015, kdy začala migrační krize, tak já jsem se tehdy hrozně naštval, protože jsme byli tehdy na východním Timoru, dal jsem tam fotku nějakého kluka a my jsme s tímhle nikdy neměli na našem Trabanti problém Facebooku. A jeho tam napsal, to je nějaký zasraný imigrant. A já říkám, tyjo, víš, kde je východní Timor, ty vole? Mm-hmm. Navíc východní Timor má velmi dobrý vztahy s Portugalskem, takže oni dostávají poměrně snadno portugalský pasy. Tam je problém, no, Portugalci versus Indonézani, tam je to velmi citlivý téma. Ale Timor mají jako rádi. Já říkám, tyjo, to není žádný imigrant, ale na druhém konci světa, ty pitomče. A vlastně tohle to mě začalo, jako, a tehdy jsem to začal řešit. A teprve tam vznikla ta základna, tam v té době já jsem mohl mít třeba 3000 jako followerů a nějakých jako friendů, protože na začátku, jak nešli ty followři. Počkej, ale jako Trabantí stránka, tam má nějaký stovky tisíc. Tam má 140 tisíc, no. Jo. A ty jako... Ale co jsem chtěl říct je, že těch 30 tisíc lidí, kteří jsou u mě na tom profilu, nejsou tam primárně díky Trabantům. Jsou tam primárně tomu, že jsem se začal angažovat v naprosto netrabantích věcech. Mm-hmm. To tam dostalo těch 34 tisíc lidí, nebo kolik jich tam je, nebo 30 tisíc lidí, jo, dejme tomu. Jo. A vlastně vždycky, když někdo, mě vždycky pobaví, někdo říká, já jsem vás začal sledovat, protože jsem se chtěl dozvědět něco o Trabantech. Já říkám, ty tady nikdy o Trabantech nic nebylo. Tam jednou jsem tam hodil ten post o tom, že děláme tuhle tu akci, a to hlavně primárně, protože ty peníze vlastně jdou jako na podporu těch bezdomovců, a já to tam nedávám, jo, dávám tam třeba trailer na film, ale tam jen zlomeček, ty, tam prostě nejsou Trabanti. Já si tyhle uvědomuji, že díky vlastně Facebooku a díky různým sociálním platformám, které používáš, a díky síle jako té debaty, kterou vyvoláváš, ať už ve spojení s Trabantama a s expedicema a právě s tím elánem, jako dokážeme to, uděláme to, anebo právě díky té nekonečné chuti, no, jako pustit se do debat. Takže vlastně ty jsi vytvořil jako médium, jako informační nosič, jako je Mladá fronta, tak je Dan Přibáň. To jo, ale bohužel, co mě hodně mrzí, je, že já jsem si hodně zakladal na tom, že nebudu lidi banovat.
Když jsem vlastně do toho šel, říkám, každý má právo se vyjádřit. A pak se prostě v určitém okamžiku ukázalo, že některý lidi to prostě zamořujou naprosto. Tak protože to je třeba jejich práce, no, to zamořovat. Je to možný, ale já si jenom myslím, že jsou jenom úplně blbý. Jo? Mm-hmm. A teďka ti tam prostě hážou jako opravdu, a tím, že jak jsou ty poznámky jako blbý, tak jich vytvoří obrovský množství. To, ale teď, A to mě jako mrzí, že jsem vlastně, jako, že prostě jsem musel začít, protože to bylo jak plíseň. Ty vytvoříš podmínky, které jsou pro tu plíseň vhodné, máš tam vlhko a teplo, a ta píseň udělá. Ale o tom fakt není reálně o čem diskutovat. No. Soukup, jak má všechny ty svoje pořady o sobě, Soukup hovoří se Soukupem o tom, jak se Soukup dneska měl, tak on v jednom z rozhovorů, a to docela kolovalo to video, normálně říká, že sám má trolí farmy, kde má falešný profily, který prostě plní úkoly, kde co zahltit, kde vstupovat do debat a podobně. A prostě to fakt jako a to mě jako mrzí, jo. Já jsem měl vlastně dvě předsevzetí. Za prvý, že se s nima pokusím vždycky jako jednat slušně a pokusím se je nebanovat. Pokud to vyloženě nebude někdo, kdo tam bude kapetovat nějakou jako úplnou kravinu. A ukázalo se, že to jako nejde. Jo. Za prvý, že na ně neumím být jako na všechny slušný, protože si myslím, že si to jako nezaslouží ten člověk. Mm-hmm. Že to je normálně mezilidská komunikace a ty se chováš jako takový debil. Že já se k tobě prostě budu chovat takhle. Sorry. A jestli se ti to nelíbí, tak prostě běž vnukat někam jinam. Ale a ne, fakt řekl, že to je pro tebe sport. Fakt ti to nedělá třeba zle, že někdy prostě prásneš s počítám, nebo si za už to mám plný zuby. A teď mě ublížili a teď mě urazili a smutnej ne, nebo naštvaný. To mi nedělá. Mě to dělá spíš, že vlastně máš furt horší povědomí jako o lidstvu. Fakt? Víš, jako klesá ti důvěra? No. Ale teď musíš myslet na to, že ty se hádáš s těma uřvanýma zvonama, no, ale strašná spousta hodných, slušných, poctivých lidí se do toho třeba ani nezapomíná. No jo, ale kdo zvolil Zemana, že jo? Kdo zvolil Trumpa, že jo? Kdo zařídil Brexit? Ty lidi, jako ta vrstva, když pak vidíš, kolik lidí, to jsou děsivý výzkumy, že jo? Že já nevím, 50% republikánů věří nějakým způsobem do tomu QAnonu, té konspirační teorie, si říkáš, zatímco u těch demokratů to bylo, já nevím, 7%. Říkají, furt se to takhle jako jedním tak směrem. Tam je problém, to jsou mechanismy, které jsou dané vyloženě jako přirozeností člověka. No a že ve chvíli, kdy se začnou používat ty nefér metody, jako je právě ty falešné profily a vlastně jiný metody komunikace, než jaký jsme naučení zvládat, tak zblbneš kde koho. No, ale proto moje důvěra v lidstvo klesá. Jo, občas si prostě říkáš, ježiš, to je tak mě třeba a co souvisí s tím banováním. Já vlastně jsem měl vždycky obrovský problém s mazáním prostě. Tak, jakoby postů, profilů. A říkám, hele, ale to se jinak jako udělat nedá. Jo, když smázli toho Trumpa, a já říkám, jo, to je prostě jediný řešení, jak prostě takovýhleho šmejda, který prostě rozkládá tu spojenou demokracii těch spojených, zastavit. A je to prostě strašně jako na prd. A říká, jestli to by bylo skvělý, kdyby se lidi jako vzdělávali a oni to sami poznali, ale to je věc, kterou jako my to nezažijeme. A jestli to třeba za 100 let dojde k takovému jako rozkvětu, že se lidi naučí pracovat s tím novým prostředím informačním, že to poznaje, že ty lidi jako to budou mít těžký. Tak snad jo, protože stejně jako zmizeli všechny možný, jako nebo hodně ubylo. To je zajímavý, že jo? Vem si, jak zmizeli různý mastičkáři a s nástupem internetu se znovu objevili. Jo, že vlastně najednou vzniklo to mikrotržiště, no, vlastně, najednou se to vytvořilo fungovat. A to, co vlastně se podařilo té vědě a vlastně těm médiím, jako říct, to nefunguje, tak najednou se začaly ty lidi oslovovat napřímo a najednou jim můžeš prodat úplnou blbost. Tak to je právě zase ten maglajs, že se často lež označuje za názor. No, to je pravda, no, a vlastně mě to strašně jakoby mrzí, ale vlastně jsem dospěl k tomu, že bez toho, aby tyhle věci byly opravdu jako mazaný, tak jsme prostě v prdeli. Jo, tak počkej, ale tím pádem já musím to téma, tady to angažovaný téma uzavřít otázkou, necháš se očkovat? Jo, tak prostě jako, já taky, to je to jako je jedno z očkování. U těch cest mě to... Mně to přijde úplně jako bizarní, jo, protože když si vemeš, u každého očkování ti řeknou, nechoďte pryč, kdybyste se Ale zase opatrně teďka XCU říká, propaganda. No jasně, teď ale... mluvíme, děláme propagandu. To je ale opravdu problém, že jo? Protože normální, většina lidí poslední očkování dostala možná tetanovku. Když, a nepamatujou si to. A od té doby na očkování nebyli, protože pokud se jako vlastně, držíš... Tam je ta asymetrie, že my dva máme očkovací průkaz dlouhý, jak prostě vysvědčení. Jo, ale hlavně mě prostě rozčiluje. Vedlejší příznaky, někdo omdlel. A já říkám, tyho, ale vždycky... A si přečtou příbalovej leták k vitamínu C. To no, ale při každém očkování mi řekli, nechoďte, kdyby se, a teďka samozřejmě říká, to by se mohlo jako mě hrdinovi, jo. Ale vždycky ti to říkají, jo. A ne u každého očkování jsem tam jako zůstal, jo. Ale třeba po žlutý zimnici mi to vyloženě nařídili, ať tam odsaď jako neodcházím, jo. Stejně jako se člověku může potom udělat jako blbě, jo. Nebo i týden potom se ti udělá blbě. Já říkám, to je všechno normální, vy jako děláte drama z něčeho, co je u každé vakcíny normální, jo. Jako, já jsem šel na cestovní medicínu, oni mi ukázali mapu,
řekl se to, sem jedu, tady byl seznám, no, takže vám napícháme tohle, no, to nejde, dneska přijdete ještě ve středu a pak ještě za týden. Okay, a neřešíš to. A najednou prostě tady obrovský, a teďka máš ale takový zprávy jako, a teď je to strašně jako fakt až tragikomický. Na Aljašce měl někdo vedlejší v Mexiku, a teď si říkáš, doprčit, kdy na normálně... Na ty počty, kolik těch lidí tam takhle bylo. Kdy normálně řešíš, co se stalo na Aljašce, že jo? Sežral tam někoho medvěd, jako možná, jo. Ještě chci aspoň některé otázky tady, abychom stihli. Pomohlo vám finančně uvedení Žlutého cirkusu na Netflixu? Ne. To jsou úplně drobný. Nejsi, že tam prochoď? Ne, protože Netflix to vlastně kupuje jako ve fletu, takže ti dají jednorázově a už toho nic nemáš. A ty peníze se vlastně rozdělí jako mezi producenty, Českou televizi, že mi to, tam to dělá spousta vlastně lidí, že to jsou úplně jako směšný peníze. Je to jako, máš toho jakoby radost. Co jsem na to zvědavej, Netflix si vlastně koupil práva Československo a Polsko. A na Polsko to nasadil až teď. A jak funguje Polsko? No vůbec nijak nefungovalo, protože naši všichni tři Poláci, jo. To vidíš, že Slovensko funguje díky Markovi. No, Marek se to... a takhle bych právě čekal, že Poláci to budou fungovat. To já jsem taky čekal, no. Ale... Ne. Okay. Jo? Takže vlastně začali se nám ozývat Poláci, kteří to objevili na polském Netflixu. Mm-hmm. Jo. Ale tak víš, jak třeba strhal Poláky Ivan Mládek? No jo, že zbážně. Tak se může stát, že takhle najednou Trabanti chytnou úplně jiný ofer. Uvidíme, ale vlastně ten příjem je z toho, jako to jo. Jsou úplně... Jako... Překvapil vás zájem o velký deník z cest? My jsme v něj jako doufali, protože... Až v takhle veliký, jako byl? My jsme dokonce čekali, že bude o malinko větší, protože... Překonal svůj vlastní rekord na crowdfundingu? Ne, ale my jsme vlastně minule s hrou, to byla strašná loterie, my jsme nevěděli, absolutně jsme neměli páru, kolik se toho prodá. To znamená, že my jsme navyšovali náklad, to třeba ví málo lidí. Kolik se prodalo hry? Hry se teďka asi nějakých 7000 kusů, jo. 7000 kusů. Tehdy se prodali 4000, ale my jsme museli potom přidávat. Teď se řešilo třeba, že jsme měli objednaný žlutý kostky. Mm-hmm. A teď najednou byl problém, že jestli budou žlutý kostky. Takže jsem normálně na Facebook psal, nevadí vám, když v části hry budou červený kostky. Jo, pak se sehnali žlutý kostky, pak se ukázalo takový dobrý for, že jak je to celý laděný do té žlutý, tak ta kostka se na tom blbě hledá. Jo, vlastně jo, červený jo, kostky, když jsou lepší vlastně. Když ji hodíš, tak je, takže, no, ne, nakonec byli všichni mají žlutý, jo. Takže my jsme vlastně u té hry moc nevěděli, jak to bude probíhat. A vlastně tím, že ta knížka, ta hra, tím, že se to vyrábí ze spousty, tady se tisknou karty, tamhle se dělají figurky, tamhle. Tak vlastně se to scházelo z víc zdrojů, takže my jsme průběžně aktualizovali ten náklad a třeba když se dělala hra, tak my jsme měli už dopředu vyrobených kartičky na 4500 her. Protože kartičky trvaly nejdýl, ale nebyly vyrobený krabice. Jo. A hrozně se řešilo, jestli se ty kartičky jako někde uložej, nebo se udělají ty krabice. A u té knížky vlastně jsme řekli, to takhle nejde, protože ta knížka nemění. Tak ona se musela v jednu chvíli, velmi záhy po startu toho crowdfundingu, se musel nastavit tištěný náklad. Takže my jsme vlastně to normálně, a to je to, co jsem říkal, jak nechceš vlastně, aby ty lidi moc viděli to přemýšlení, protože jim to bere tu pankovou iluzi. Tak my jsme normálně měli nasimulovaný grafy z toho minulého startovače a pozorovali jsme, jak to jde spolu. A vlastně. A dělali jste prognózu vývoje tím pádem. Tak. A podle toho jsme nastavili ten náklad. A tady se stala zajímavá věc, že se to oproti té hře drželo celou dobu vejš. Normálně ten crowdfunding vlastně dělá takový. Jup, aha, s tím, že na ten, začátku na konci se. Ten konec je jako nižší než ten začátek. A tady chyběl ten úplný pík na konci. Takže my jsme čekali, že se těch knih prodá tak o 500 víc v tom crowdfundingu. Jako původně. A kolik se jich prodalo? 3000 něco. My jsme čekali, že bude tak 3,5. Jo. Jo, jo. Ale to nevadí, že jo? My jsme minule s tou hrou vzniknul hlavně takový jako smutný. My jsme vlastně tu hru nepočítali, že se nám někdy podaří ji vyrobit znova. Takže my jsme všem strašně říkali, teď ji objednávejte, nebudou. A vlastně spousta lidí nabyla dojmu, že to má být strašně exkluzivní. A potom, když o to byl další zájem, tak bychom samozřejmě další hry dodělali, protože za něco to jako platit musíme. A spousta lidí byla jako uražená, jo, že to není modrý Mauricius. Jo. Takže u té knihy jsme už dopředu říkali, že pak bude na e-shopu. Takže si myslím, že v kombinaci tohodle a v kombinaci s tím vlastně covidem, že lidi nemají peníze, tak to nakonec jako nevylezlo tolik, ale my jsme naprosto spokojení. Jo. Byť spousta lidí si neuvědomuje, že my rozhodně nemáme 4 miliony. Jo. Že to není zisk. Jenom vytisknout ty knihy stalo milion. Jo. Jo. Jenom jako, jo. A to jsme to ještě dostali fakt na dobrý peníze, protože prostě 623 stran je prostě 623 strašně stran. Drahá věc na výrobu. Jo. Takže spousta lidí vlastně jako si to neuvědomuje. Jo. My nemáme, nikdy jsme neměli 4 miliony. Jo. Hele, Dane, několikrát si zmínil to, jak
Jak právě chceš, aby tam zůstala ta lehkost, aby tam zůstala ta lehká noha, že se ti líbí to, že inspirujete ty lidi. My dva spolu teďka přes Vánoce řešíme kluka 9letýho Adama, který je jeden z mnoha lidí, kteří tě milujou, fandí ti, seš pro ně obrovský jako inspirátor v tom, že něco jde, že to půjde. Je to ta role, kterou chceš mít? Co těm lidem říkáš? Ale co vzkazuje? Mně se to líbí, ale hrozně jsem ubral z těch motivačních hesel. Mě to prostě začalo strašně štvát. Jak jsme to, vlastně, protože já když jsem je říkal, tak jsem tomu jako víc věřil. A teď vlastně si myslím, že daleko lepší je jít jako, nebejt prostě, není to, nevědělat to tak pompézně, nedělat tolik jako, jako, a když svět patří těm, co se neposerou. A jo, když to jde, tak to chce. Když se chce, tak to jde. Když nemáš nohy, nebudeš běhat. Jo, prostě já si myslím, že jo, většina z nás nikdy nebudou astronauti. Jo, že myslím si, jako, že jsem v tomhletom, jsem to přestal dělat tak jako, asi tak jako naivně, dětsky. A myslím si, že je jako potřeba, jo? Že vlastně to můžeš tam nějakou dobu jako držet. Ale že jsem se stal hrozně alergický na motivační. Já jsem na ně byl alergický už tý tedovský přednášce, si z toho dělám srandu z těch motivačních citátů. Ale ta tedovská přednáška je motivační. Je motivační, ale je, vlastně jako ty citáty mě iritovaly už tehdy, jo? Ale na konci máš Bukovskýho stejně, jo. A vlastně takže se mi jako víc líbí, že ty. Kdo ví, jak to je, jestli to je Bukovský? Bukovský to, odbočka. Máš Bukovskýho, tak. Takže se mi víc líbí, že ty lidi jdou už za tím příkladem spíš, jo. Stejně vlastně jako jsem dospěl k tomu, že mě fakt nemusí mít všichni rádi. Jo, což je vlastně ta moje aktivita na tom. Spousta lidí strašně seru, spousta lidí mě jako nesnáší a spousta lidí říká, tím, že vy tohle děláte, vy si vlastně odrazujete ty fanoušky a vy přicházíte jako o ten příjem. Ale tak ty nejseš cílem, tvůj cíl není biznář maximalizovat zisk. Není, cíl je být dan přibáň a nejlépe se tím uživit, že jsem dan přibáň. Ale hlavně by to šlo naprosto proti celému etosu toho projektu, jo. Když dělejte trabanty, jako jo, sedněte do... Já vždycky lidem říkám, jako můj biznis nejsou trabanti. Můj biznis je práce s informacemi. Já jsem původní profesní novinář. A vlastně to všechno tady dělám, je to, že vám přidávám nějaký informace, ať je to přednáškou, ať je to seriálem, ať je to filmem. To je vlastně všechno, jako... To je to jádro toho projektu. A jestli jste si toho nevšimli, tak je to dobře. Vlastně mě se daleko víc líbí, když už ty lidi jako jdou zatím, že to jako viděli a líbí se jim to, a když se jim to jako nelíbí, tak zatím nejdou, jo. A vlastně ten projekt celý stál na tom, že nám řekli, že to nemáme dělat. Nezděte nikam trabantem, to je blbost, to je nesmysl, aby jsme to udělali. A teď mi úplně stejně lidi říkají, neříkejte tadyhle ty věci, že prostě Václav Klaus mladší je prostě křivák a šíří prostě hoaxy, protože si naštvete spoustu lidí. Jo, neříkejte, že Zeman je naprosto tragický prezident, protože si naštvete spoustu lidí. A já říkám, kdybych tohle začal dělat, tak jsem se úplně zprotivil tomu, na čem celý ten projekt stojí. A to je na tom, že děláme to, co si myslíme, že máme v tu chvíli dělat. A jasně, že kdybych se neangažoval tady ve očkování a kdybych se neangažoval tady, já nevím, kdybych tady nenapsal, že ty co šou do těch holek z toho Dakaru, mají malý pindíky. Jasně, že spousta lidí z toho motorsportu nás má ráda a já jsem teď těm lidem, kteří nás mají rádi, řekl, že mají malý pindíky. Jo, to tak jako je, ale to bych šel naprosto proti sám jako svýmu etosu a tomu, na čem to celý stojí. Kdybych ve chvíli, kdy mám pocit, že se děje nějaká nespravedlnost a že to je prostě nefér, tam nevlez a nepoužil vlastně tu sílu, kterou vlastně ta značka Dan Přibáň má, a neřekl, ne, vy máte malý pindíky, nedělejte to. Tak je to vidět, že ten posta má jako veliký úspěch. To je to, co jsem říkal na začátku. Spousta lidí chce, aby to někdo vlastně táhl, aby to někdo řekl. A pak to lajknou třeba. A pak jdou za tebou. Jo? No. Ale dokud vlastně se třeba v té diskuzi, když já jsem do ní včera vstoupil, byli se tam ozývali ženský, který jako říkali, to si děláte prdel, prostě, jo, tohle. Ale vlastně to, že se tam vložil tenhle ten jako post s tou jako mojí značkou, tak vlastně najednou to vytáhlo nahoru něco, co říkalo pravý opak než většina té diskuze. Protože do toho vstoupil někdo, kdo měl jako komu nevadilo, že tím naštve spoustu svých fanoušků. A já to považuji za hrozně důležitý. Hele, mně se to líbí a vlastně se mně líbí ten posun, že od těch motivačních řečí se teďka tím, co říkáš, dostal do té pozice, já nechci být nikým jiným, než tím, kým jsem. No. A to je dobrý hlas, ten ať zní dneska. Jako, klidně buď někým, který někoho štve, konec konců určitě kolem tebe funguje fenomén americký komik Andy Kaufman. Forman o něm natočil film už na měsíci, viděl, zvíš? Vím. Který spoustu lidí rozčiloval, ale stejně vždycky sledovali všechny jeho show, aby mohli říct, že je blbej. No. Takže určitě za tebou hledí skupina fanoušků, kteří tě nenávidí. Jako. To je strašně legrační, když to bylo v té diskuzi taky.
někdo napíše, teď ještě ty naklikne, že tam máš, dám si baň, teď vy nikoho nezajímáte. A ty říkáš, takže ty jsi si dal tu práci, aby si sem vlez, aby si na to kliknul, aby si mi napsala, že nikoho nezajímám, no tak to tě evidentně dost zajímám, že jo, jo? Protože kdybych tě nezajímal, tak bys to tam někdo nenapsal, že jo, jo? Takže jak, jo, to funguje, jo, a stejně to říkala Dominika, když ta kniha. Já to nechápu. Ty lidi tak sereš a oni tě mají pořád rádi. To je krásná tečka. A navíc poslední slovo má ženská. Tak, 29.09 ve 22.09 ve 22 jsme měli končit. No. Je tady ještě pár otázek. Zabalíme to? No, tak to dobře. Kouká se na to někdo? Neděláme to tady sami do zdi? Jo, jo, přikivují na nás, tak dobře, dobře. Takhle jedu jednu za druhou a zodpovíme ještě, co tady zbývá. Já jsem se všechny tak průběžně snažil komponovat do té naší debaty. Chtěli byste prožít znovu to splně. Jak to nové auto, se kterým letos vyrazíš na tu cestu, jak jsme se bavili, zvládá z kopce? Taky se to auto do kopce plazí pomalu a z kopce se mu pálí brzdy? Taky bubny, no. Taky bubny. Hmm. Chlapi, jak dlouho se znám? Ale je to, no. to můžu říct, no, to tam myslí, že je to čtyřtakt. Takže to umí brzdit motorem. Takže vlastně ty sjezdy těch kopců se tím výrazně zbezpečují. Hele, protože ten dvoutaktní motor vlastně nemůže dlouhodobě brzdit motorem, protože jak tam nejde benzín, tak se to nemaže a přidřeš to. Čtyřtakt má olejovou vanu a může donekonečna brzdit motorem. Já si myslím, že my jsme už řekli tolik indicí, ale, že kdo chce, ten to musí vědět. Ale kdo má jenom trochu uši, tak to slyšel. Ale teda jedna věc, nebonzněte to. Kdo přijdete na to, co je to za auto, tak, to napište to klidně Danovi jako zprávu, ale nedávejte to do postu, ať se to neprovalí. My to stejně se snažíme mazat, jo? Protože vždycky, když nám někdo napíše zprávu, co to je, my poctivě úplně každému, nebo já, protože to vlastně přečnou tu komunikaci dělám já, potvrdím, že to je ono. Jo. A když nám napíše, že to není ono, tak mu napíšu, neměli jsme geniální diskusi s někým, měl asi 3 metry. A furt psát, je to tohle, je to tohle, je to tohle. Takže já naprosto poctivě úplně každému, kdo se trefí, odpovím, že to je ono. Nikomu to nedajíme, ale vlastně kdokoliv to háže do té diskuze, tak tu hru jako kazí. Je to stejný, jako prostě, když vám spoilerujou konec filmu, jo. Jasný. Takže my se to snažíme tam jako likvidovat potom. Spousta lidí to poznala, podle toho jsme to smazali, jo. Takže jako specifický způsob vyšetřování, ale jako je. Chlapi, jak dlouho se znáte? Jak dlouho se známe? Nevím. 10, 12 no, let? No, dlouho, no. Deal? Dlouho, no, no. A on má brýle a já ještě ne. Mám brýle a ty a já je, já je mám tamhle. Ale fakt už mám brýle, asi 14 dnů. Už mám brýle, no. Jak vidíš do dálky? Blbě, do dálky. Ale furt vidím dost dobře do dálky, ale vidím hůř, než to. Bude Marek Slobodník s Javou i na další vaší výpravě? My řešíme, že ne s Javou, protože potřebujeme něco. Mm-hmm. A s Javou to nejde. Zrovna včera jsme na to téma měli dlouhou diskusi. Ale bude to motorka? Chce motorku. On původně dokonce na ní jet jako neměl, prostě těch původních, protože on byl ten, kdo mě přived na to, že tímhle autem pojedeme, protože my jsme už v Jižní Americe, protože my jsme byli v Jižní Americe a tehdy jsme říkali, ty Trabanti nemůžou nikoho bavit do nekonečna. To, že jsme zjistili, že asi jo, ten jako rychle a zběsil natočil 9 stejných filmů, tak jako, takže vlastně jsme to utápli. Tak jsme si, objevili jsme tohle vozidlo, který Marek někde viděl a já jsem ho taky někde viděl. A vlastně jenom tím, že Marek s tím jako přišel v rámci nějakého prostě brainstormingu tam, tak jsme ho už tehdy, vlastně my jsme 2013 vrátili a na jaře, nebo v zimě 2014 jsme ho koupili, to auto, to první. My teďka máme víc, protože je musíme, ale tehdy jsme v roce 2014. Takže vlastně jako Marek byl ten, kdo to inicioval, ale nakonec, teď Marek přišel s tím, že chce jet, a já ho chápu, a Marek v PR-u je dobrý, on se jako má na to cit a naučil se to, že Marek patří na motorku. Jo, jemu je to jako jasný, jo? Když Marek není na motorce, tak to není Marek. Takže teďka hrozně řešíme zase, že, takže je to takový jako trochu výzva s tou motorkou a řešíme, jak to vyřešit, protože bychom vlastně rádi, aby to bylo jiný než minulé jako ve všem, ale současně je to složitý s tou motorkou. No. Dobrý. A motorka to bude. Jo. Považujete Tomíka na cestách za ještě většího magora, než jste vy? Tomík má neskutečnou, já mám nevýhodu oproti Tomíku obrovskou, že se snažím strašně domýšlet věci. Mm-hmm. Jo, byť často jsem jako ochotný riskovat, hrozně jsem naučený jako poměrně metodicky vymýšlet věci dopředu. Já jsem teďka řešil nějaký software na plánování projektu a je Asana a Trello a ta Asana je vyloženě tabulková a to Trello je takový obraz a já vlastně nevím, co se mi líbí. Uhum. Jo, takže ale to je dobrý, ty jsi přesně uprostřed. No, dneska jsme to s nějakým projektem řešili. Já potřebuju obrázky. No, já vidím tabulku a bojím se utíkat. Já vlastně mám obrázky jako rád, ale současně ten systém té tabulky a jsem zvyklý věci domýšlet. Tomík vůbec neví, co dělá. A v tom je jeho naprosto neskutečná jako super schopnost, protože on udělá věc, jako kterou by vlastně člověk jako, my spoustu věcí taky uděláme, protože jsme nevěděli, že se to jako může stát, protože ne všechno domyslíš. A současně já třeba záměrně tu cestu nikdy neplánuju, teď by si stáhl waypointy do GPSky do všeho, takže aby jsme se mohli nechat překvapovat, spoustu věcí nezjišťujeme.
ale pořád hodně, hodně myslím dopředu. Navíc jako mám pocit, že mi jde, že ten život těch lidí, protože ono to není vždycky úplně bezpečný, je jako na mě. Takže musím myslet něco, aby jsem tam nikomu nic neudělal, nebo aspoň nic vážného. Jo. A to bych prostě odšel do Tajska v době, kdy když on vyrážel do Tajska, tak my jsme zrovna řešili, že budeme startovat z Indie. A ne z Tajska, odkud jsme měli startovat. Protože se ukázalo, že Tajsko strašně zkomplikovalo export a import vozidel. Prostě nějak kvůli Číně, že jim to tam. Takže my jsme vlastně v té době. A Tomík odjel do Tajska a tam zjistil, že se to. A teď tam, já nevím, jak dlouho, on tam byl strašně dlouho, než se vůbec dostal ven. Jo, takže stejně jako s Tomíkem, já jsem ho tak jako kaučoval na dálku a poměrně dlouho byl na cestě. Já mám pocit, že dokonce byl už v tom Irádu. Kdy vlastně jsme si vysvětlili, jak funguje dvoutaktní motor, který v tom, jo? Protože ten já jsem prostě, jo, ten stroj má oddělený mazání, protože vlastně ty lepší dvoutakty mají prostě, normálně tankuješ volej, tankuješ benzín a ten stroj to sám míchá. A Tomík mi říká něco jako... A on to nevěděl celou tu dobu. Ne, on ten základní princip jako neřešil. On tam do toho lil ten benzín, volej, viděl, že to je dvoutaktní, se to má spalovat. Takhle byl pokyn, tak to dělal. A on mi říkal, to tam maže tu klikovku, já říkám. Máš ti to mažek? Co to je? Jak ti to mažek? Můžeš mi to vyfotit, natočit? A já říkám, Tomíku, to tam vůbec nemusíš do toho lejt. A my jsem to přidřelo ještě. Lej ten volej přímo do toho benzínu a je to... Aha, jo. Ale on mezi tím měl venku klikovou křídel a řešil tam prostě věci, z kterých já měl vždycky jako obrovský jako respekt. Jo, takže on normálně to celý rozstřelil, pak to nějak sám složil, on mu to nějak jako jelo. A teďka, když byl v Praze, když dělal takovou jízdu okolo Čech, tak já jsem z něj jako nemohl, jo, ale on byl úžasný v tom, ono to jenom, když je vytažený sitič. A říkám, to je ale úplně strašně špatně. A strávili jsme strašně času tímto vyřešit, jeli jsme k Mílovi a pak se ukázalo, že to je jenom, když je vytažený sitič. A dotečka nikdo vlastně pořádně neví, co je tam jako blbě, tam je evidentně něco hrozně blbě. Jestli tam je jiný karburátor, jo? Nebo on tam neměl připojený nějaký táhla, prostě, jo, neměl minus od baterky připojený. Tak je super. A jel prostě, jo. A já jsem říkal, ty vole, jo, takže Tomík je naprosto neskutečný střelec v tom, jak do toho jako jde po hlavě, ale současně vidět, jak se, třeba co jeli okolo toho Česka, z hranic, okolo hranic, tak to měl už pěkně natočený, že se fakt jako učí, chápe to a mně se na těchto těch lidech stejně jako na Markovi strašně líbí, že se jako jsou ochotní jako učit, posouvat. A mně se to strašně jako líbí ty lidi jako podporovat, jo? Nebo Lukáš Matějček, který teda teď je spíš businessman. Jo, ale to cestování furt si nechává. Dělá, no, ale mně se strašně jako líbí, že ty lidi dostali jako nějaký impuls a já jsem se vždycky, když jsem mohl, tak jsem se všem vždycky snažil jako radit a nějak, někam to jako posouvat. A mám z toho jako fakt strašnou radost potom. Jo, jo, jo. Tomuhle rozumím, taky se snažím. No, jako, jo, jakože prostě tam radit. Máš jako radost. Hele, ale toto mají i naprosto největší hvězdy. Já si pamatuju, když jsem v 98. roce se setkal s Thorem Heyerdahlem poprvé. Já jsem byl, Superman žije, je skutečný. A ve chvíli, kdy jsem mu ale řekl, poslyšte, já nerozumím něčemu, tohle bych chtěl, tak tenhle ten super obrovský, gigantický dobroducha cestovatel řekl, a co je tam špatně? Jo, vím, zkuste to takhle. Ta chuť jako pomoc, no, protože ta je nakažlivá úplně i u těch obrovských velikánských hrdinů. Že poznáš, jako. Že ty lidi to dělají doopravdy. Jo, nám píše strašně moc lidí, třeba, já jsem úplně z toho nešťastný, prosím vás, nedělejte to. Furt nám někdo píše, ať mu nazdílíme jako crowdfunding. A já jsem z toho úplně zoufalý, jo. A opravdu to pročítám a většinou je ten projekt prostě jako o ničem. Jo, prostě vzali jsme něco, jedeme někam a říkám, tak jo, tak jako... Jo. Jeden můj kamarád... A vlastně to poznáš, přesně toho Tomíka poznáš, říkáš, jo, ten Tomík je někde jinde, protože, než dostatí. Jo, on maká, řeší, no. sice no, teda hustě, jako ale funguje. Poznáš to, no? Hele, jeden můj kamarád, který dělá vyloženě ve financích, tak říkal, že se dělali průzkumy, jak se lidi dívají na takový ty kurzy, jak rychle zbohatnout na burze. A on říkal, motor lidí, kteří chtějí takhle jako uspět, jsou dvě vlastnosti. Lenost a chamtivost. A já jsem si říkal, tyjo, to je obrovská věc. Najednou u kolika jiných to je vidět. Teďka nechci úplně sejmout, že všichni, co ti poslali a tě nazdílí, že jsou líní a chamtiví, to vůbec ne. Ale že tyhle dvě věci přesně naopak je potřeba hned na začátku škrtnout, protože dělat to pro prachy a dělat to s tím, že se hlavně nesmím nadřít, tak to no, nikdy to fungovat nebude. Lidí, oni to ani nedělají pro prachy jako s tím, že vlastně, jo, nejčastější otázka, jediná věc, který neradím, protože to neumím poradit, jak se ženu sponzory. Já říkám, to vám nejsem schopný říct. A přitom jsi sehnal. Ano, protože ale já jsem si vybudoval mediální zázemí, na kterém to vlastně celý stálo. A navíc třeba, to byla strašně vtipná historka s Hedvábkou, tehdy na iDnesu nám vyšel článek, že jo, to se vám to cestuje, když máte sponzory. Geniální komentář.
A třeba to logo Sunoco, který je přes celý zadní auto, to bylo 60 litrů voleje, to je tak tisícovka. Mm-hmm. Jo? To tam prostě nám se to líbilo, vypadali jsme, že jsme utekli z Dakaru s tím, že mě se ty loga na tom líbily. Ale ty sponzoři tam jako nebyli. A tím, že se ale makalo na té medializaci, tak se tam dostali. Ale spoustu, a to je strašně zajímavé, to jsem taky spoustil, jim nedokázal vysvětlit, když jim říkám, jako oni, tak proč jste to od začátku, proč jste točili ty filmy, když jste nečekali, že to bude úspěšný? Proč jste psali články, když jste nečekali, že to bude úspěšný? Já říkám, že nás to jako bavilo. Mě prostě baví, a to jsou i ty diskuze na tom Facebooku, mě baví těm lidem jako něco sdělovat. A tak hlavně ty, jako totiž akce, která má fakt zafungovat a má být jiná, tak u ní se nikdy neví, že to dobře skončí. No, ba co víc, ono se obvykle víc toho podělá, než se toho povede. Jo. Akorát to není vidět. Jo, ale lidi se ptali, proč cestujete, a já jsem říkal, abych o tom mohl vyprávět. A rozumě, dostali, kluci dělali Stinglu v kalendář, že on to řekl dřív než já. A já říkám, hele, to řekl Stingl, to je dobrý. To jsem docela... Ne, ale já jsem to nevěděl, že on tam měl jako citát a u mě, u toho mýho, že oni dělali kalendář, a já říkám, kde se tam vzal ten můj citát? A pak tam bylo nějaký slovo navíc. A já říkám, to asi je jeho citát. Jo? A jako vlastně, a já to strašně, ta emoce, jako já vám to jako chci říct, takže proto my jsme psali články, proto my jsme točili filmy, ne proto, aby to vydělalo prachy, ale protože nás jako těšilo to jako posadal? Já se ale teďka musím dotknout jedné věci, protože kolem ní chodíme a ve vzduchu visí, jakmile už jsou ve vzduchu ty prachy, to se ti to žije, přisátej k veřejnoprávním rozpočtům České televize. Všechno ti zaplatí a ty seš vychechtaný. Cashby. My jsme vždycky říkali, když nám to říkali, to děláte pro prachy, tak já vždycky říkal cashby. Jo, prostě cashby to fakt dělalo jako biznis. To bylo těch 7 let naprosto zoufalé. Ale teď už to prachy vydělává. Teď už ty přednášky vydělávají prachy. Teď už přednášky fakt vydělá. Ten letošek je strašný průser, protože... Ale já myslím, že knížka snad vydělala. No že? Knížka nás zachránila, že jo. Knížka byla moje prosíravost, když jsem měl v červenci pocit, že přijde druhá vlna a začali jsme na té knížce dělat, prostě aby jsme měli nějakou záchranu, protože já jsem říkal, tady přijde druhá vlna, oni to zaříznou a my prostě neodjedeme na tu další cestu. A budeme hladovět. Protože to nebude z čeho zaplatit, jo. Aha. Takže se udělala knížka, jenomže... Ta knížka by se prodávala, i kdyby jsem dělal přednášky. Jo. Hele, jo. Ale ať neutečem od té televize, ať ti nezačnou lidi říkat, vidíte, schválně odbočil, aby to tam nebylo. To je strašně srandovní, já se to furt snažím jako vysvětlovat, to je koprodukce. Já ve skutečnosti musím jakoby v uvozovkách, protože lidi to berou, že to je seriál České televize, dát České televizi peníze, aby se to natočilo. Já vlastně do toho vkládám a teďka, abych si udržel ten podíl, tak tam musí mít nějakých asi 26%, protože, jo. Já ještě vysvětlím, koprodukce znamená, že se spojí třeba minimálně dva lidi nebo dvě instituce a společně začnou produkovat nějaký projekt. Proto koprodukce. Proto jsou na začátku filmu ty spousty log. To mi dřív taky nedocházelo, protože se tam objevuje kromě Warner Brothers dalších 5 firm. Já jsem říkal, kdo to je. Jo. Tak to jsou všichni a vlastně já, aby jsem si udržel, a ta značka je moje, proto jsem mohl vydat knihu, udělat hru, ale proto, aby se to vyrobilo, já do toho musím vložit peníze a část těch peněz je třeba jako moje práce. To je třeba i ten příběh, jak jsi říkal, že jste tehdy vyrazili točit seriál, ale ještě jste vůbec nevěděli, jestli ho prodáte. Tak. Stálo to peníze, stálo to čas, stálo to energii. A to byl náš produkční vklad, který byl ale udělaný, v tomhle případě to bylo udělaný obráceně, my jsme to celý zaplatili a pak ta Česká televize platila tu výrobu, to barvení. Takže oni vám to všechno zpětně proplatili? Ne. To je důležité, to jsou ty otázky, které tam často vysí ve vzduchu. Zpětně, u té datý první cesty, potom zpětně Zdenda dostal honorář. Jo, kameraman. Kuba dostal honorář, Dana dostala honorář, jo. Takže vlastně, ale teď už je to tak, že oni Zdenda, Vojta jsou placený prostě jako pracanti a dostávají normální honorář, byť který je furt nižší, než kdyby se to fakt počítal na den, tak to budou strašlivý peníze, jo. Takže oni dostávají, ale normálně jsou placený, stejně jako kluci, všichni dostávají sice malej, ale honorář. Všichni z expedice. Všichni kromě mě. A platíš je ty? Ne, platí je Česká televize. Jo. A já musím dát dohromady peníze na to, aby se vyjelo, aby se sehnala filmová technika, aby se sehnaly všechny možné disky, drony, ty auta by se daly dohromady, aby se ta loď zaplatila, aby se letenky zaplatily. Takže v mojí produkci je kompletně celý to jako odjet a dodat ten materiál a do toho potom vlastně vstupuje Endorfilm, to je ten náš vlastně druhý koproducent, ten je výkonej, to je ten koproducent, který to řeší všechno. Vlastně já ani nemám smlouvu s Českou televizí, já mám smlouvu s ním, Česká má smlouvu taky s ním, který prostě to zastřešuje a prostě řeší, aby jsme měli střižnu a zaplatit, protože my si vždycky najímáme střižnu jenom jako účelově, když ji potřebujeme. A protože to ty nemáš vlastní střižnu ne, doma? To nemá smysl. Jednou za 3 roky. No měl jsem jenom, to bylo úplný psycho, když se to u mě stříhalo. Já mám vlastně 2 pokoje, vždycky tam přišla polovina České televize na to nahlížení, já jsem si musel ustát postel, že jo. To počkej, tvoje 2 pokoje stejně vypadají jako pracovna a je to úplně jedno. No ale prostě bylo to jako... strašně otravný, třeba jak brzo vstává, tak jezdil ke mně stříhat,
Takže já jsem tam spal, teďka on tam přišel, já jsem musel vstát, Zdenda tam, no hrozný, už nikdy jsem řekl, že nikdy nebudu mít střížnu doma, dokud nebudu mít nějaký velký barák. A nám se to nevyplatí, takže my si jako unajmeme vždycky, že to je jednou za 3 roky, že? To je další věc, která se řeší. Vás platí Česká, říkám, no ne, my jednou za 3 roky spolupracujeme Českou televizí, jo. Takže my si najmeme střížnu se stříhačema. A takže vlastně to, a já musím zaplatit to, aby to celý proběhlo, sehnat ty lidi a přivízt do Čech natočený materiál, u kterého já garantuju, že se z něj vyrobí 12 epizod, 14 epizod celovečera. Což apropo, kde by to z toho nešlo vyrobit, tak sorry, to je strašný žádný bruser, peníze nepřitečou. To je strašný bruser. No to by bylo strašný bruser. Jo? Tohodle se neopravdy bojí člověk. To by bylo strašný bruser. To tak je. To tak je. A potom vlastně do toho vstoupí ta Česká, tím, že vlastně ona nám navíc spoustu peněz dává jakoby v plnění. Takže my používáme třeba, máme skvělýho gradera, ten, co dělá barvičky. Jo, pan Blažení to dělá. Jo, takže vlastně se... A grading je drahá věc, jako takže kráva. Se, takže, a oni mají to barvit. Obarvit ten seriál by bylo je strašně drahý, ale my to máme od nich jako zdarma. Jo. Je to jejich vklad. Je to jejich vklad, stejně jako třeba se používají studia na natáčení jako komentáře. Jo. A vlastně, takže vlastně já musím sehnat peníze, aby to jako vzniklo, s tím, že potom můj příjem není ten zisk. On by tam, kdyby tam byl nějaký zisk, kdyby se místo prostě 70 tisíc lidí v kyně měli 700 tisíc lidí, tak by to bylo dobrý, ale to my jako nemáme. Že? Ale 70 tisíc lidí v kyně to už generuje nějaký. No ne, ale strašně. No, jenže ty vracíš pak do fondu peníze, že jo? To jo, ale nějaký peníze, to mě neříkej, že ti filmy nevydělají aspoň něco. No, aspoň něco, jo, ale máš třeba 100 tisíc, že jo? Ty si to prostě rozdělíš. Ty to musíš zaplatit. Aerofilms tady, že jo, co tady si tady taky vemou půlku našich peněz, jo. A to je přesně ono, jo. To, co my teďka tady pořádáme, funguje tak, že to pořádá celý Aerofilms. Teďka Aerofilms si z toho odečte náklady na provoz tohoto studia. A to, co zbyde, se rozdělí na půl a půlka těch peněz půjde těm kinům, kterými tím podporujeme. A teprve ta půlka tady toho zbytku půjde na ty boty pro ty bezdomovce. Jo, takže i když reálně někdo zaplatil 150 korun, tak je. A já to nevím, jak je to přesně rozpočítaný, ale když bychom to zjednodušili, 50 korun si z toho vzala výroba, 50 korun odešlo do kin a teprve těch posledních 50 korun, jo, ale reálně lidi mají pocit, že dali 100 páď, jo. A to, je, a s tou, což a s tím, oni reálně 100 páď dali. A s tím filmem je to vlastně jako stejný. Ale jo. Takhle, jak jsi to teďka řekl, já jsem sem šel takový jako hezky naladěný, jak jsem oba dva jako zříkáme toho veškerého honoráře ve prospěch bezdomovců, aby měli boty, aby měli bundy. A ty se tak trošku jako tak musíš jich zaplašit, aby si nepřipadal jako pitomec. Ne, musíš to brát tak, že ta druhá půlka jde kinům, který jsou na tom taky strašně blbě. To je bez diskuze. A naopak, já moc potřebuju, ať kina vydržej. Jo, mám hotový film, potřebuju do kin. Jako nemyslím, že Aero si bere tu třetinu, jo, za tu výrobu. Bez debat. Takže vlastně tohle je, myslím, jako naopak velmi jako humanitární. Protože, jo, protože vlastně, většině, kdyby kdokoliv z těch jednotlivých článků řekl, já si to uříznu celý, nebo uříznu si mnohem víc, tak stejně by přes to vlak nejel, no, a bylo by to tak. Jo, to takže pravda, my vlastně jako skutečně naprostá drtivá většina, nebo velká většina, jde na pomoc někomu, jo. Část půjde tady na botičky a část půjde na kina. A ono vlastně i Aerofilms na tom teďka nebudou úplně zázračně, no jasně, ani no, kina na tom nebudou skvěle. A reálně největší čeští polárníci, a to jsou bezdomovci, dostanou podporu. No, takže jako, ale je to opravdu tak, že to není, jo, takže u té české televize je to opravdu tak, že já tam ty peníze jako přinesu a mně se potom nejvíc peněz, ale radikálně nejvíc peněz, vrací z přednášek. Mm-hmm. Jo, a nebo třeba z té stolní hry, nebo třeba z té knihy. A to je vlastně ten příjem. Jo? Ta samotná Česká televize je vlastně jenom partner, který to jako vyrobí. A já, kdyby jsem ty podmínky jako změnil, kdyby jsem vlastně jim jako tu značku prodal, tak toho, tak mi nějaký peníze dají, ale mně se to nevyplatí. No tak tím bys zase úplně přišel o tu značku jako takovou, a to je problém. Takže mně se to jako nevyplatí, takže... A ty tě ale nepřednášíš. No, to je fakt, nebýt knihy, zle by bylo. No proto já, prosíravý plánovač, v červenci vymyslel knihu. Já pravda, že měl velký podíl Tomáš Kračmár, který mi pomáhá s těma jako výkonnýma věcma, který jako první říkal, a proč to nedáme vlastně všechny cesty? Uh-huh. Jo, protože původně se řešilo, že tam budou jenom ty dvě poslední a on tak, já říkám, to je kurňa ten nápad, který jako... Jo, a to je přesně o tom, mně se strašně líbil, měl Arnold Schwarzenegger hrozně hezký projev, že mu říkají, že je ten self-made man. A on říkal, to není pravda, já když jsem sem prostě přijel, tak jsem bydlel tamhle v nějaký tělocvičně u kámošů. Potom mi tenhle ten pomohl. A to samý je u nás, jo. Prostě ano, jako tu knihu jsem protlačil já, ale už to, že ten Tomáš přišel s tímhle nápadem, to byla jedna zpráva na Messengeru, tak vlastně to celý nastartoval. Potom tam byl prostě Karel, ten malíř. Markéta, která to celý zlomila. My jsme měli úplně hrozně krásný, byl okamžik, kdy se ty knihy posílali. A ty, jak ta Markéta, která to celý vyrobila a zlámala a strávila na tom desítky hodin času tam byla a balila ty knihy. Karel tam přišel, balil knihy, nakonec teda obaloval roudy, aby nám nezamrzly. Ale vlastně ty lidi, kteří se s tím celou dobu lopotili, tam přijeli
A dělali tam, takže podle mě nemůže být jak nesnesitelné, když tam ty lidi jako přišli. Jo. Toto... Ale částečně rozhodně, právě, částečně už jsem chystal nějakou. Dané, máte nějaké domácí zvíře? Máme rybičky. Kolik aut a motorek budete brát na příští výpravu? 2 a 1. Pamatuješ si, kolik bylo na Pankráci transparentů, když jste přijeli? Jo, vůbec. Dané. To bylo strašně jako hezký a fakt nevím kolik. Dané, jste ještě s Dominikou? Nejsme, my jsme se rozešli asi 2 lety, ale furt jí tak podporu a vymýšlíme. Ale jste spolu v kontaktu, ne? No jasně, že, no. Že jo, fungujete. Co říkáte na motorkářské show? Myslím například Střední Ameriku, kde cestovali herci a udělali pořad pro TV Prima. Takže myslí asi Lišáka. Ale mně to přišlo opravdový. A hlavně známe oba, bavili jsme se o tom, no, a je to pro ně důležitý. Mně přišly ty předchozí Kulhánkovy projekty, co dělal ten producent, no, Karlína. Postavení, tak jsme se blbili na začátku v obráceně. Pojďme, uděláme něco jako tohle, to může být jako zajímavý jako business plán. A podle mě to tím strašně trpělo, jo? Vemu tady známý ksichty a pojedeme a budeme a strašně to tím jako trpělo. Jo, já jsem mimochodem byl, když oni to dělali, byl strašně hrozně nervózní. Já jsem říkal, tyjo, to je produkce, prostě tady zkušený, to je nás rozmetou. A pak šel první díl a říkám, jsme nejlepší. Jo? A tyhle ty dva se z toho jako vyloučili a na nich vidí, že oni chtějí udělat tu cestu a chtějí udělat ten film, ale vlastně cítíš u nich přesně to, že tam není, jak jste říkal, chamtivost a lenost, že je to prostě jako baví a proto jim to jako funguje. Jo. A i Hynek Bernard, do té třetí, do té party. Je tam důležitý, že to jako funguje prostě. A že vlastně opravdu u nich je to o tom driveu. Jo. Co říkáte na projekt Škodovkou na Dakar? To mi přijde takový, když to ohlásili, tak jsem říkal, Ježíš Maria, tak ty už, to je nejvyšší pokračování toho nápadu s Trabantama, vemu nějakou strašnou srágoru, tím na sebe upoutám pozornost a někam pojedu. Jako to v tom jako je a vlastně i jsem slyšel oprávněnou kritiku, že vlastně Škodovka tam nikdy jako nebyla a že třeba jelo Aro, jo, a že by tam mělo být jako historik Aro. Jo, ale mně to přijde jako milý, fakt mi to jako přijde milý, že tam je ta Škodovka a že to je takový jako sympatický, byť jakoby vlastně současně si říkám, tyjo, jako, že už toho člověk tak sejtí, říká, no tak kam až se ten nápad s tím ježděním šrotem někam dostal, jo? Protože to vlastně není jako odkaz, že by tam měl veterán, jo. Ale jako je mi to prostě sympatický a oni jako jdou do toho po hlavě a je to hezký, jo. Jo. Já tady čtu úplně nádherný text. To nám asi napsala Petra Špačková, která se stará o všechny ty otázky, které chodí. To, co teď říkal Dan, ale tak není. Většina peněz jde na bezdomovce. Opravdu. Váš honorář a Danův honorář tvoří drtivou většinu dnešní tržby. A nejde to, a jde to nejenom na nohy v teple. Tak teda fakt jako, to jsem hrozně rád. My jsme se do toho tak jako pustili, pravda, jako z hurta, nebo já jsem to jako i tak jako příkře sejmul. A to nechci. Tady si opravdu jako nikdo kapsu nemastí. To je pravda. A my jsme i při té debatě došli k tomu, že by to vlastně bylo dobře, kdyby aspoň ty kina a Aerofilm jste právě to pomohli trochu. Tak dneska se to neděje. Dneska ne. A to tím asi už uzavřu. Tady ještě pár otázek takových, ale to je, jaké nejpodivnější jídlo jste na cestách jedli? To je prostě, to je hlavně, na to se nedá jako odpovědět. Jo? Vždycky se do toho tak jako zamotáš. Jestli to bylo morče, jo? Nebo to byl pes, který byl tvrdý. Nebo to... Hele, ale tohle je dobrý. Drahuš se ptá, to je vlastně... Poprvé, kdy víme vyložené, no. A nevím, jestli je to kluk nebo holka, ale. No. Zdali také žlutý cirkus někdy objede Českou republiku, nebo jestli je to moc malý úkol? No, aspoň na ten Hostýn byste mohli zajít. No, hele, ale to je strašně mimochodem jedna z věcí s tím novým autem. Mě už vlastně vůbec netěší tím Trabantem jako jen tak se jít projet. Mně se to líbí na té cestě, to je prostě jako ten sportovní výkon, ale vlastně jen tak se jít povozit, a s tím novým autem prostě je, pojď, teď jsem tam měl toho zvukaře, tak se pojďme projet a budeme tady jezdit. Jenom jsme tam tak jako drndali po sněhu a vlastně mě to jako baví v tom jako sedět a to jsem měl na začátku s těma Trabantama taky. Jo, že prostě ten samotný zážitek z té jízdy, tou věcí, tě jako baví. Když to u těch Trabíků se to dostalo už do stavu, že vlastně jako, já jsem vždycky říkal, kdybych urážel hlavy, vždycky přijdu na přednášku tou mojí oktávku, vy jste nepřijel Trabantem, ha, ha, ha. Jo. A vlastně já vždycky říkám, kdyby vám tady přišel nějaký horolezec, vyjel eskalátor, vy jste řekl, vy jste nemačkoval po fasádě, jo? Jo, nebo ty bys prostě někam přijel, a jak to jsi nepřijel se sáňkama, jo? A
A vlastně už to tam jako, už vlastně by mě netěšilo a nenaplňovalo. Navíc to auto strašně znáš, takže od něj furt čekáš nějakou zradu. Jo, už každý ten zvuk ti říká tohle, tohle. Už jako tam prostě něco cvaká a říkáš, a to je tohle. Jo? A když to u tohohle toho nového vozítka, to jako nevím. A vlastně opravdu znova zažívám tu radost z toho, že se v tom jen tak jako vozím. Jo? My jsme s tím ujeli, já jen teďka kilák a bylo to, jo. A vlastně se mi to jako líbilo, takže vlastně objíždění republiky Trabantama, touhle věcí by mě to vlastně jako bavilo. Je, ono to jezdí, to je super, že teď to je to divný, divně se to ovládá. A vlastně mám, a u těch trabíků bych to dělat nechtěl. Byť jako jet na nějakou cestu znova, jo, byť vlastně tam spíš šlo o to je taková dramaturgická rozvaha, nejlepším přestat se říká, jo, vlastně to nepřetáhnout a nenechat to jako vyhnít, ale či když to funguje, tak to jako ukončit. A těm lidem pro vlastní let, protože je samo. No. Jo, ale vlastně ten pocit, že bych do toho jako set, oni ten trabantisti hrozně jako pak postupně uznali. Já jsem měl v tomhle tom trochu jako konflikty v té komunitě, kde já jsem prostě říkal, no to je nejhorší auto na světě, prostě to je tohle. A oni opravdu potom jako pochopili, že oni s tím jako jedou jednou za půl roku a já s tím jezdím půl roku, jo. A vždycky jsem říkal, že můj vztah k trabantům je víc manželský, než jejich vztah je víc milenecký. Jo, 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 že oni jsou rádi, že se zase vidějí. Pusinky. Ale vlastně současně se tak dobře neznají. Byť oni ty auta znají velmi dobře. Jo. Ale vlastně si myslím, že, a to já nechci vůbec žádnému českému trabantistovi křivit, myslím si, že nikomu se nepovedlo s tím autem navázat opravdu takový ten vztah, no, který tak, s tím jako mám jako... No, tak, a to je taky polopsychopatický. Já jsem přesvědčený o tom, že se auto musí hladit po volantu a pak líp funguje. Jo. To si opravdu... Ale jako teď jsi mě nahrál, ty jsi mě to tak jako nahrál. A dělám to i s tou oktávkou, jo? Hele, my třeba se střihačem Petrem Svobodou, což je erudovaný, znalý, respektovaný střihač, děláme to, že když děláme nějaký složitý export, tak jdeme do vedlejší místnosti a necháme počítač, ať má klid. No, jasně, no. Nebo jdeme na balkon, nebo otevřeme okno a koukáme ven. A to je poslední otázka, která je teda velmi moje osobní, ale věřím, že se bude týkat i leskoho z vás. Já tvrdím, že stroje jsou škodolibá zařízení a rádi dělají černý humor. Protože tebe mám, jako ty jsi takovej pro mě právě technik, systematik a hračička, který se v tom vrtá. Potvrdíš to? Hele, já si myslím, že vlastně jsou to, já spíš myslím, jsou to jako zvířátka. Jo. Jo. Ale vlastně ty moderní technologie, z nich dělají hrozný jako roboty, protože jim berou tu mechanickou přirozenost. Vlastně ten Trabant je tak strašně jednoduchý auto, že je to fakt jako, že tam opravdu cítíš vlhkost vzduchu, nadmořskou výšku, jo. Ty opravdu cítíš, co ten motor dělá, když začne pršet, ty se nadechneš, ten ozon a to auto se nadechne, ty to prostě vnímáš. My, když jsme jezdili v těch horách, tak si opravdu vyšpekuloval tu nadmořskou výšku, bude to, jak to chrastě, jak to netáhne. A ty nový auta vlastně jsou jak Borgové ze Star Treku, jo? Prostě do nich namontovali tu elektroniku, ale tím je udělali jako geniálně spolehlivý. Jo? Já zase, když se vrátíme k bezděkům, oni naprosto zbořili to, co já jsem se snažil vždycky zbořit. Si říkali, no a ty starý auta, to bylo to ty nový. Oni vzali tu 1.6 oktávku a s naprostým minimum závad, ne, že by neměli žádný, ale na to, co projeli, je to minimum závad. Objeli svět a říkám, tohle auto je daleko na tu expedici, nebo na tu cestu, to slovo expedice přijde takový jako blbý, vhodnější než ten Trabant. Jo? A když se mě teďka někdo ptá, čím byla, říkají, to je Felicí. Ještě před 5 lety bych vám řekl favorita, ale to už je Youngtimer, vemte si Feldu, super, a klidně berte vstřikování, protože když to budete mít dobře udělaný, tak vám to bude fungovat. Jo? Takže já si myslím, že, to auto, že ten stroj je spíš jako zvířátko, který jde jako cejtit a já mám vlastně hrozně rád mechaniku. Jo? Já jsem třeba vystudoval elektroniku a jsem za to vlastně jako rád, protože jsem byl nucený pochopit něco, co se mi jako nelíbí na chápání. Já jsem vždycky tvrdil, že základní deska na počítači mohla vzniknout jenom tak, že tam udělal někdo dírky, tak je to nasypával, pak to zapojil. A přitom je to naprosto logický systém, ale tím, že tam nejsou ty táhla, převody, tak mě to jako není sympatický. A ty nový auta vlastně tohle už tolik nemají, ale jako jejich užitná hodnota je jako obrovská. Jo. Takže já si spíš myslím, že ten stroj je fakt jako zvíře, ten trabík je fakt jako oslík. Okay. Jo, to je prostě, jo, když máš nějaký traktor, tak je to fakt jako bejk nějaké, jo. Ale musíš to jako cejtit, musíš to vnímat. Jo, proto já vždycky teďka jsme měli to naše nový starý auto, když to tam Vojta přetáčel, tak já úplně, to nemůžeš, to má malý komprese, to tak... Netrap mi můj tak, co toho koníka tak honíš? Co z toho, jo, takže opravdu jako mám ten jako vztah k tomu jako takovejhle, jo. Na druhou stranu, se třeba týče tadyhle všude jsou foťáky, kamery, to jsou strašně drahé věci, které já jsem začal brát jako lopaty. Jo, to je prostě vrcek, který musí makat, no, tak se to rozbilo, tak je to rozbitý, ale že to je natočený. Jo. Takže ty nemáš ten fetišismus prostě těch lidí, kteří prostě mám novýho
Volumixem, opatrně. To je... Cítíš, jak to voní? Ne, to ty vůbec nemáš. Já mám prostě jdeme s tím točit, to je hotovo, tak to bude. Řešíme, jak to funguje, jestli to má, že to má dobrou stabilizaci, tohle z toho, ale vlastně... Takže spotřební materiál. To je naprostý spotřební materiál. Láska ke strojům, který vidíš, že se hýbou. Auta? Prostě no, se starou ještě... No, ale vlastně je to prostě ta elektronika je už tak jako sterilní. A hlavně je to fakt, je to lopata, jo, prostě nejde, hlavně když potom ten budget, ten rozpočet je fakt mnoho milionů, jo, nebo několik milionů. A pak jasně foťák za 50 tisíc je už věc, která jejímž účelem není ohromovat. Hele, tak to já mám jinak. To můžu jet na jakoukoliv výpravu, která stojí šílený ranec, ale pro mě foťáček, prostě, na který se natáčí kamerka, prostě to je jako opatrně na ní, to je taková ta princeznička, buďte na ní všichni hodní. Ne, na to, jako, na to je Zdenda, ten to tak vždycky otře. No, já samozřejmě. On si koupil plyšáka maňáska v Austrálii, že se ho rozstříhá na ty vinčusíky, na mikrofony. No. A pak tím maňáskem taky utíral tu kameru, jo. Takže on to jako se o to, tak je to taky, jako Vojta se o to taky stará, ale já to opravdu beru jako hodně, jako, já si taky jako beru lidi, kteří to obsluhujou, jo. Takže vlastně, jo. Já už jsem se dávno... Takže to je na nich, ale já jsem jako se hlavně tohle už dávno naučil, že daleko nejlepší je nemít pocit, že všemu rozumíš. Jo, ale obklopit s lidma, kteří tomu rozumí víc než ty. To znamená, že já jsem jim k tomu schopný něco říct, protože v tom jejich oboru se jako orientuju, ale oni to umí oba dva. Hele, někdo si vyprávěl přenádhernou definici režiséra, že správný režisér je ten, který je obklopený štábem, který všechny svoje profese umí dramaticky tak lépe než režisér, ale hlavní schopností režiséra je přimět ostatní, aby výsledek byl co nejlepší. On s ním ani nemusí být se všema úplně kámoš, ale vytváří situace, díky kterým ten výsledek je dobrý. Mně se strašně líbí, že francouzský je režisér něco jako realizátor. Mm-hmm. To je slovo, mm-hmm, který to podle mě vystihuje. Sice to nezní tak jako etericky, ale to slovo realizátor podle mě nejvíc vystihuje tu polohu toho režiséra. To je prostě člověk, který má jako za úkol to zrealizovat a u něj se to všechno jako potkává. A ať jsou to věci jako ekonomické, ať jsou to věci technické, ať jsou to věci kompoziční, dramaturgické. A to slovo realizátor podle mě nejvíc vystihuje. Realizátor. To je to slovo, který... Ale nezní to, jako když sleč to, já jsem realizátor, dostal vás k filmu, nezní to tak dobře. Nezní to tak dobře. Hele, ale realizátor, jak jsme se dneska několikrát dotkli těch obrazů z těch filmů, jo, úplně vidím tebe. Ten, já vím, co máš, co je to, co je to zařízení, se kterým pálíš tu druhou cestu. Jak seš v tom zařízení, jako pohybuješ se a seš realizátor, k tomu ty titulky, jak je psaný Terminátor a končí to, jak ti takhle něco lisuje palici a ty říkáš, hasta la vista. Jo, takže opravdu si myslím, že to je jako, takže vlastně tu techniku tohle třeba takhle jako nevnímám. Dobrý. Je něco, co byste chtěl ještě dodat? Ne, my jenom doufáme, že se nám podaří odjet. No. To je jako vlastně, my jsme se teď, vlastně do teďka nevíme, my chceme odjet někdy v srpnu, vlastně ty podmínky na to cestování jsou teď tak problematický, takže strašně doufáme, že to vyjde. My jsme se jako rozhodli, že všechno děláme, jako že to vyjde. A když to jako nevyjde, tak uvidíme, co dál, jo. Ale vlastně teď jsou všichni vlastně rozjetý, že teďka se vlastně, že ta kniha vlastně nás hrozně zaměstná. To je další věc, jo. Že my jsme počítali, že ty přípravy poběží vlastně už v té minulé polovině toho roku a místo toho se vyráběla kniha, což bylo prostě obrovský množství práce. Takže teď se jako strašně snažíme na to léto to jako trefit a hrozně jako, aby nám všichni jako drželi palce, aby to jako v létě vyšlo, jo. I kdyby jsme se měli ilegálně propašovat do Polska, kde nás vovočkujou třeba, jo. Ať už se tohle, jo, protože to trošku to na mě tak působí, jak v tom Polsku mají problém s těma protratama, že ty nešťastní ženy budou jezdit do Čech na ty potraty a my budeme jezdit do Polska očkovat do Polska, jo. No, takže na hranicích řešíš, jak plácne s nějakou těhulkou s nutrou. Takže prostě jako bude se jezdit ilegálně očkovat do Polska, protože u nás prostě to bude. Jo, protože já si opravdu věřím tomu, že to očkování tohle hrozně zjednoduší, že to je stejně jako si musel mít prostě ve očkováku žlutou zimnici, abys někam mohl. A teďka si pamatuju, že jsme do Libie museli mít test na HIV, to je to strašně vtipný. Dámy a pánové, pokud... Klidně pokračuj. Aby jsme nevyváželi do Libie. Dámy a pánové, zřetelně vidíte, že Dan Přibán je muž velmi rozsáhlých témat a mnoha různých souvislostí, o kterých je schopen hovořit skutečně dlouho, ale dobře. A konstruktivním způsobem. Dané, moc rád. Tak děkuji, mějte se krásně, buďte zdraví.